Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli ke stolu pro tři. I dnes nás čekají otázky, na které se našeho hosta ještě nikdo neptal, a hlavně otázky, na které chcete znát odpověď právě vy. Když mého dnešního hosta Marek Eben představoval v pořadu Na plovárně, řekl o něm, že bychom si mohli myslet, že jde vlastně o hosty tři. Biologa, zoologa a genetika. Já bych k tomu určitě ještě doplnil popularizátora vědy a milovníka úžasných příběhů, které píše příroda a věda. A o to větší mám radost, že moje pozvání přijal člověk, ve kterém se všechny tyhle profese skloubí dohromady, pan profesor Jaroslav Petr. Pane profesore, vítejte u stolu pro tři. Dobrý den. Pojďme se vydat na cestu, pane profesore. V lednu jste nám v přednášce Geneticky vylepšené lidstvo, kterou máme také na našem YouTube kanále, říkal, že genetická revoluce zuří právě teď. Tak se zeptám, protože rozhovor natáčíme téměř přesně o půl roku později, co je nového z hlediska genetické revoluce? Spousta věcí. Už jenom v České republice máme tady tři případy dětí, které mají dědičnou chorobu, která jim vlastně poškozuje nervový systém, a ty děti jsou vlastně odsouzený k tomu, že se nepřežijou. A dostali lék, který se jmenuje Zolgensma, a mají šanci prostě se téměř, nebo hodně se aby se hodně vylepšilo jejich zdraví. Nemůžeme říct, že se úplně uzdraví, ale určitě bude ten jejich život delší a kvalitnější, než by byl bez toho zásahu. A je to právě otázka genového inženýrství, protože tam je virus, který je vlastně upravený metodama genového inženýrství, tak aby těm dětem vnesl do buněk nervového systému gen, který těm dětem chybí, který prostě nedostali od rodičů, rodiče jim ho nechtěně předali vlastně poškozený. Na tomhle tom je třeba zajímavý to, že tenhle ten virus nebo tohle tu léčebnou metodu objevil tým, který v roce 99 měl na svědomí první oběť na životě tohohle toho takzvaný genové terapie. Jesse Gelsinger ve Spojených státech zemřel právě při ověřování jednoho tohohle toho léčebného postupu, a ty lidi měli na 5 let distanc, nesměli prostě dělat klinické testy, a těch 5 let věnovali vlastně vývoji nových metod, které jsou účinnější, bezpečnější. A výsledkem je tenhle ten lék Zolgensma. Takže tady vidíme, že ta věda opravdu, byť je to, dejme tomu, 21, 20 let starý story, ale vlastně to finále bylo teďka u nás v tomhletom posledním půlroce. Nebylo to vůbec jednoduchý, protože ten virus vlastně podléhá evropské legislativě o geneticky modifikovaných organismech. To znamená, jestliže nemocnice v Motole chce s tímhletím virem pracovat a chce ho podat těm malým pacientům, tak na to potřebuje speciální povolení. A to speciální povolení, když se bude vydávat podle těch všech regulí, tak to může trvat tak dlouho, než to ten úřední šiml schroustá, že pro ty děti by mohlo být pozdě, protože ten lék se musí podat do 2 let věku. Jo. Takže i tyhle ty věci vlastně tady se ukázalo, a teď se to ukazuje v situaci, kdy máme COVID-19. Že jo. Takže je jasný, že budou nové vakcíny, už se asi 140 týmů na světě pracuje na nových vakcínách, a řada těch týmů pracuje na těch vakcínách, takže si vzala jiný virus, a ten virus vlastně vyšperkovala geny z tohohle toho koronaviru novýho. A ten virus vlastně je vlastně převlečený za ten koronavirus. Sám ten virus se nemnoží, neškodí, jenom ten imunitní systém ho prostě nepozná a reaguje na něj jako na koronavirus a vytváří si proti němu protilátky, ale to je zase geneticky modifikovaný organismus. Takže než by se začaly klinické zkoušky této nové vakcíny, tak by zase muselo proběhnout to kolo těch úředních schvalovacích řízení, z čehož mají všichni v Evropě velký strach. Takže teďka Evropská komise doporučila členským zemím, aby se hledali možnosti, jak to vlastně spustit bez toho úředního šimla. Ale tady vlastně zase udělali druhou věc, že vlastně vyzvali ty státy, aby to pustili ze řetězu, a moc se na to ani nekoukali. Když si vezmeme, že máme 140 týmů, který vyvíjejí vakcínu, a jsou mezi nima
že to řeknu, joudové, který prostě by tu vakcínu snad ani vyvíjet neměli. Tak představa, že sem právě tyhle ty joudové přijdou s tou svojí joudovskou vakcínou a na základě příkazu Evropské komise ji budou moc beztrestně zkoušet na komkoliv, tak zrovna to mě neuklidňuje. Takže třeba teďka komise, která to má v České republice na starosti, tohle, tak jsme říkali, ano, nikdo nesmí zbytečně brzdit testování nový vakcíny proti koronaviru, ale představa, že se může přijít kdokoliv, kdykoliv, s čímkoliv a může to tady pustit, tak ta se nám vůbec nelíbí a budeme chtít vědět, kdo s čím přichází a jaký má představy. Takže ta revoluce skutečně běží a běží na mnoha frontách. Tady jsme si uvedli pár příkladů. Tak to jsem rád, že joudovské vakcíny někdo trošku bude kontrolovat. Nedělalo to by mě úplně dobrý pocit, když jste o tom vyprávěl. Asi se shodneme, že genetická modifikace a vylepšování, a už je jedno, jestli živočichů, člověka, rostlin, je téma, které budí poměrně velkou vlnu emocí. Co je z vaší zkušenosti zdrojem tak silného vzrušení? No tak všeho novýho se bojíme, že? To je první věc, jakmile je něco novýho, tak jsme, mají být 5G sítě, že jo? A lidi se bojí a spojují to s koronavirem a prostě jsou ochotní ničit ty vysílací stanice, nebo jak se tomu říká správně, takže nových věcí se určitě bojíme. Druhá věc je, že ve chvíli, kdy já vám řeknu, že ten geneticky modifikovaný organismus vás může znetvořit, nebo zabít, nebo to, tak se začnete bát, že jo. A ve chvíli, kdy já přijdu jako vědec a začnu vám složitě vysvětlovat, co to je dvojitá šroubovice DNA, co to je CRISPR-Cas9 a jak, tak po 15-20 vteřinách už si myslím, že mě ty lidi poslouchat nebudou, protože nenabízím to jednoduchý story, který tady někdo říkal. A druhá věc je, že my považujeme, dáváme na misky váh vlastně ty přínosy a ty rizika. A ty rizika často nám stojí za přínosy, které jsou pofiderní, nebo jako jsme ochotní riskovat životy dnes a denně, jenom když ty přínosy stojí za to. Jo. Já vždycky se ptám študáků, hele, 600 mrtvejch ročně v této republice, jedna technologie, povolit nebo zakázat, tak oni už mě znají, tak oni vědí, že je zatím nějaký chyták, takže spousta lidí říká, jo, povolit, jako jo, ale na první pohled reakce taková spontánní je zakázat, to je silniční doprava, jo. Na silnicích ročně se zabije, tenhle víkend se zabilo 15 lidí, jo, jestli jsem to dobře sledoval. Tak to je spousta mrtvol a to jsou ty rizika. A druhá věc je, že si teda sednete do toho auta, sednete si do toho autobusu, na ten bicykl, na tu motorku a dojedete si tam, kam potřebujete. A tohle dáváme na ty misky a zatím teda vyhrává ta doprava. Ty smrťáky necháváme bejt. Další věc je, že někdy prostě riskujeme život a ten přínos není takhle markantní. Všichni víme, že obezita je zabiják, že jo. A tak 60% tohle národa má nadváhu a asi, já nevím, 25-30% jsou obezní. A ty riskují svůj život jenom proto, že teda večer si dají ty bramburky u televize a k tomu to pivko. Jo. A to je ten přínos pro ně. Jo. A nebo do dneška není rozhodnutý, jestli mobilní telefony teda škodí lidskému zdraví nebo ne. To znamená, to riziko neznáme. Jo. Neznáme ho, ale tak já se žiju bez mobilu, ale jsem fakt jako bílá vrána, to jsem exot. Takže tady vidíme, že ten přínos je evidentní. Já si to pamatuju, když jsme stáli frontu před budkou na náměstí u nás v Úřiněvsi a čekali jsme, až sousedka dohovoří, že jo, abych já mohl teda zavolat rodičům, že jsem v pořádku. Takže dneska si vytáhnete ten mobil a zavoláte si kam chcete, že jo. Takže tady tohleto, ve chvíli, když se vrátíme těm GMO, těm geneticky modifikovaným organismům, když vám někdo řekne, že jsou tady hypotetický rizika a vy nevidíte ty přínosy, tak je nejjednodušší, co je udělat, zrušit, zakázat. O nic jste nepřišel, žádný přínos tam nevidíte, že jo. A ty rizika, byť by byly hypotetický, tak máte vyřešený, jsou smáznutý. To znamená, tohle jsou všechno faktory, které tam hrajou roli a řekněme si, že i vědci tohleto hrozně podcenili, že nekomunikovali vlastně ve chvíli, to začínalo, tak nevysvětlovali, k čemu je to dobrý, kde jsou ty přínosy.
a třeba i neupozornili na ty rizika, který to sebou nese, protože si myslím, že veřejnost je nejvíc, jako můžete namíchnout ve chvíli, kdy zjistí, že je houpem, jo? Že tam ty rizika jsou a my říkáme, ne, to je v pohodě, to je bezpečný. Jo? A když to pak rupne, že to teda bezpečný není, tak ztratíte kredit a pak už vám nevěří nikdo nic. Že? Takže tohle to jsou všechno faktory, které tam a další asi hrály roli. Tak to je jeden z důvodů, proč vlastně vůbec tenhle rozhovor natáčíme. Já bych řekl, že věta, která velmi často zaznívá v otázce GMO, je nehrajme si na Boha. Začínáme si už podle vás hrát na Boha? No, začínáme si... To je otázka, kdy jsme začali a jestli teď je ten okamžik, že máme přestat. Jo? Protože ve chvíli, kdy ten člověk křísnul dvěma šutrama o sebe, vyskočila jiskra a rozdělal oheň, tak si taky začal hrát na Boha. Jo? A všechny ty technologie, ať to byly nový kamenný čepele, tavení kovů, vynález kola, všechno to byly věci, které byly převratné ve své době a měnily, skutečně měnily tenhle ten svět. To, že teda v době železný mohli na těch vozech ty migranti z těch dneska ruských stepí namigrovat sem do Evropy, přivízt sebou mor a rozšířit tady teda výrobu železa, nebo i pohádky některé, které máme z této doby, tak to byla skutečně věc, která jako zahýbala s tou naší kulturou. To, že dneska mluvíme indoevropskými jazyky, že se tady bavíme česky, tak to je důsledek té události z tehdejší doby. Takže a to bylo díky tomu, že oni mohli ten svůj Fuhrwerk naložit na ten vůz, že s těma kolama a odvízt to sem. Takže jestli teďka vstupujeme přes ten práh té zakázané komnaty, já si to nemyslím, protože ve chvíli, kdy si řekneme, že tady už nejdeme dál, tak v poznávání teďka myslím, tak vlastně rezignujeme na to, co nás vytvořilo, co vytvořilo naši civilizaci. Otázka je technologie, že? Tady je věda, na jedné straně věda objevuje nové věci, a pak jsou technologie, které ty nové objevy k něčemu využívají. A to, k čemu ty objevy využijem, tak to už samozřejmě je věc dohody, to už je věc nějaký kontroly a teď je otázka, jak důsledná ta kontrola má být, jestli teda dojdeme opravdu na absurdum, dotáhneme ten princip předběžné bezpečnosti, to znamená, nevlezeme do vody, dokud se nenaučíme plavat. Tak se může stát, že třeba některý vážný problémy, s kterými se dnešní svět potýká, tak budeme hodně těžko řešit. Takže na jedné straně samozřejmě tyhle ty nové technologie sebou nesou rizika, ale my s těma rizikama žijeme. To, že nespadne tenhle ten strop, nemáme 100% jistotu, že jo, když se na něj podíváme. Zvlášť, když se na něj podíváme. Takže, ale sedíme tady a věříme tomu, prostě vsadili jsme na to a to, že si tady popovídáme, tak nám stojí za to riziko, že to na nás spadne. Takže je otázka toho, aby lidi, když se budou rozhodovat, kterou technologii nějak omezí nebo ji budou regulovat, tak aby vycházeli ze znalosti věci. Protože já si myslím, že úplně nejhorší reakce jsou emoce. A my jsme, člověk je emotivní tvor, prostě nám se do toho ty emoce vždycky míchají a budou míchat, to prostě z toho nedokážeme odstranit, ale jde o to, aby těch emocí tam nebylo převaha a nevytlačilo to ty znalosti, ty vědomosti. Aby jsme se vždycky rozhodovali ze znalosti věci. Jo? A pak, jestli se dohodneme, že teda tohle to nějakým způsobem omezíme a bude to ne, protože mně se to prostě nelíbí, já to prostě nechci, jo. Ale řeknu, mně se to nelíbí proto a proto a proto. A ve chvíli, kdy bude tohleto riziko zmenšený nebo odstraněný, tak já o tom znova zauvažuju, protože pak teda to pro mě se dostává do jiného světla a já o tom znova popřemýšlím, jestli za jiných podmínek, než jsou teďka, jestli by ta technologie nebyla využitelná, ne plošně, ale třeba pro tyhle ty speciální případy. Jo. Takže tohle to si myslím, že je důležitý a taky je důležitý si uvědomit, že vlastně my máme často pocit, že tím, že něco zakážeme, že nevzniká žádný riziko, že nevzniká žádná škoda. Ale my bychom měli vlastně posuzovat
porovnávat ty rizika, které vzniknou z toho, že tu technologii přijmeme, a porovnat to s následky situace, kdy ty technologii odmítneme, kdy ji nepřijmeme, protože to taky může mít nějaké následky. Jo. A já vždycky říkám studentům, že je důležitý se právě na ty následky, ať toho povolení nebo toho zákazu, podívat a zamyslet se nad tím, protože jinak jsme v hostinci na růžku večer, jo, kde teda sedějí ty štamgasti a ty to vědí všichni přesně, že tohle bych nařídil, tohle bych přikázal, tohle bych zatrhnul a tak dále a tak dále. Ale co by to přineslo, že jo, jaký by to mělo důsledky a jak by je případně řešili, to už tam na růžku neslyšíte většinou. Tak aby jsme nerozhodovali o osudu této civilizace nebo společnosti jako štamgasti na růžku, to bych si moc přál. A co byste řekl, že by byla taková největší cena, kdybychom tu technologii genetických modifikací šmahem zakázali? No, můžeme se, určitě bychom těžko řešili problém hladu na tomhletom světě. My si musíme uvědomit, že tak, jak na to koukáme my, tady v té střední Evropě, ať tady pláčem nad koronavirem a globálním oteplením, tak pořád je nám ještě hrozně fajn, jo. Ale musíme si uvědomit, že 800 milionů lidí se chronicky na tomhletom světě nenají. Jo. Takže to je obrovský problém. To lidstvo přibývá. Přibývá nejvíc těch nejprůšvihovějších zemí, kde jsou problémy už dneska. Máme tady choroby, máme tady pořád ještě 100 milionů lidí, kteří ročně dostanou malárii. Jo, a tak dále a tak dále. A tohle jsou všechno věci, které bez toho genového inženýrství, neříkám, že nejsou řešitelné, ale budou řešitelné podstatně hůř než s genovým inženýrstvím. Takže tohle to zaplatíme. My momentálně bychom asi velkou cenu neplatili, ale je otázka, jestli teda máme mít ten gebír na to říct, víte, nás to tak netlačí, nás to tak nepálí, takže my to šmahem zatrhneme a vy si to teda vypijete, no ale to je nám jedno. Nebo ještě líp, vy si to nějak vyřešte. No právě tyhle ty země třetího světa říkají, víte, vy si to můžete dovolit, tyhle ty vaše pumprnákle, jo, když to tak řeknu. My si to dovolit nemůžeme, protože my máme, já nevím, 100-200 milionů obyvatel, který potřebujeme nakrmit a vyléčit z chorob a my prostě bez toho genového inženýrství už to děláme hodně dlouho, několik staletí a moc nám to nejde. Takže jako my jsme nucený k tomu, asi budeme nucený k tomu šáhnout. Když ještě chvíli zůstaneme u vlny evocí, co vám přijde, že se v otázce genetických modifikací zveličuje, nafukuje, přehání a čemu bychom naopak měli věnovat pozornost, ale zatím se to moc neděje? Já si myslím, že se hodně přehání vlastně to, jak zásadní ty změny jsou, že vlastně se tam přenáší geny z jednoho organismu na druhý a že příroda nic takového neumí. Tohle příroda dělá naprosto běžně, jo, nebo ne úplně běžně, ale však i my jsme teda jako směska genů z různých, jo, máme 2% naší dědičné informace jsou geny. Jo, to je to, podle čeho se nám dělají bílkoviny a podle čeho fungujeme. A 8% máme virový dědičné informace. To jsou viry, které vlezly někde do našich zvířecích předků už a zabudovaly se do dědičné informace. Něco z toho je dneska genetický šrot. Něco z toho jsme si dokonce půjčili. To znamená třeba lidská placenta. Když je žena těhotná a čeká dítě, tak lidská placenta se utváří díky genu, který máme půjčený od viru. Kdyby tam ten virus půjčený nebyl, nebo ten gen od toho viru půjčený nebyl, tak prostě to těhotenství dneska už ten člověk nedokáže. Jo. A je víc takových genů, který jsme si půjčili. Navíc jsme kříženci teda neandertálců, homo sapiens, denisovanů a možná ještě dalších pravěkých lidí, což byli příslušníci jiných druhů. Teda, jo. Takže, aby jsme si zase nebrnkali, že nic takového se neděje, když praští blesk někde do hlíny, když to tak řeknu, někde do meze v létě, teďka při bouřce, tak tam jsou samozřejmě v té půdě bakterie. Některé bakterie to zabije, ten elektrický výboj, ale u některých bakterií to jenom vlastně zpropustní jejich membrány. A ta dědičná informace z těch pochcípaných bakterií, které tam byly, tak může touhle propustnou membránou prolíst dovnitř.
a oni získají vlastně cizí dědičnou informaci. Jo. Takže každý blesk, který někde třískne, tak vlastně dělá genetické modifikace. My dneska víme, že třeba takový batáty, že jo, ta povínice, tak ta má v sobě kompletní genom jedné bakterie. To, když strčíte do té evropské legislativy, tak to tam přesně zapadne do té kategorie geneticky modifikovaných organismů. A v podstatě všechny batáty, které se tady prodávají, tak by na sobě měly mít podle evropské legislativy nápis výstražný vyrobeno z GMO nebo obsahuje GMO. Jo, protože přesně tato bakterie se ještě navíc používá pro genový inženýrství, pro vnášení cizích genů. No. Tady v těch batátech je napasovaná cela. Dostalo se to tam někdy před pár tisíci lety, když se domestikovala ten batát, jo, tak se to tam někomu zatoulalo, ale tenkrát to tam nedával žádný genový inženýr. Jo. Takže tyhle ty věci si myslím, že se až přehání. Na druhé straně si vlastně neuvědomujeme, že co dneska s tou dědičnou informací dokážeme. A to jsou nové techniky, jak se jim říká dneska to genové krejčovství, kdy prostě si tam střihneme a vsunem a tohle všechno. A co si myslím, že třeba lidi moc nevědí, tak jsou takzvaný gene drivey nebo genetický tahy se tomu říká. To jsou vlastně geneticky modifikovaný organismy, které se můžou šířit řetězovou reakcí. Stačí, aby vám zdrhla jedna moucha s touhletou speciální vlohou a jak se bude křížit, tak všichni její potomci budou mít tuhletu vlohu, byť ji dostanou od jednoho rodiče, jako kdyby ji dostali od obou. Mm-hmm. Protože tahle ta vloha, když vleze do toho potomka, tak ať tam ten druhý rodič dá, co chce, tak tahle ta vloha si tu druhou vlohu od toho rodiče přepíše k obrazu svýmu. Jo. Takže tyhle ty takzvaný gene drivey, tak já jsem vždycky říkal, že do roku 2015 jsem se genetických modifikací nebál. Ale to jsem měl někam do Brna vlakem a tadyhle u Pardubic, do dneška si to pamatuju, jsem to čet v časopise Science, tenhle článek o těch gene drivech a to jsem se orosil, teda to jsem se spotil, protože vyrobit ten gene drive, vyrobit třeba mouchu, která by zeleně svítila, a pustit ji, aby ona se skřížila se všema mouchama a přepsala tu populaci much tak, aby nám svítily všechny. Není zas takovej kunšt. To dneska dokáže student magisterského studia na přírodovědecké fakultě. To je zase druhá výhoda, nebo možná slabina těch technik, že jsou, dneska se říká, že to vlastně se to zdemokratizovalo, to genové inženýrství. Dřív, když jste chtěl udělat takovýhle přesný zásah do dědičné informace, tak jste potřeboval nějakých 200 000 euro, což každý tým neměl. Jo. Dneska se to pořídí za 200 euro. Mm-hmm. Takže jako to si fakt, kdyby si dneska někdo z těch kluků a holek, který s těma CRISPRama, jak se tomu říká, s těma nástrojima dělají běžně v laboratoři. Kdyby si vzpomněl, že vyrobí tu řetězovou reakci genetickou, tak v podstatě mu v tom nikdo nezabrání. Prostě to je fakt jako relativně snadný to vyrobit. Jo. Udělal to Valentino Gans v rámci své diplomové práce ve Spojených státech. Jo. To vymyslel. Takže myslím si, že o tom se moc neví a tak se toho lidi moc nebojí. My, co o tom víme, tak už se toho trošku bojíme. Mně se to teď trochu spojilo s těma joudama a začínám přemýšlet, kdo vypustí první mouchu. A jo, tak tady jsou právě, to je druhá věc a to jsou ty do-it-yourself biologists nebo ty biohackři, že jak se jim říká. Tak to jsou kluci a holky, kteří třeba vyštudovali molekulární genetiku a jsou v tom zběhlí, že jo, a třeba i chodí do laborky někde v nějakém výzkumném ústavu nebo na univerzitě, ale po večerech mají třeba ve Spojených státech mají pronajatej byt, vybavený zařízením z firem biotechnologických, který zkrachovali, který pak rozprodávali ten majetek, že jo, a tam si dělají věci, které by v laborce normální dělat nemohli, jo. No a jsou i u nás, jsou tyhle ty do-it-yourself biologists a pokud se rozhodnou, že teda vypustí zelený mouchy, tak jako jim v tom asi nikdo nezabrání. De fakt se dá, dneska se ten CRISPR dá objednat a dá se koupit. Jo. No, pane jo, zajímavá budoucnost na obzoru. Ale pojďme teď konkrétně na úpravy lidské DNA. Harry by rád věděl, v čem podle vás
tkví největší nebezpečí pokusů s lidskou DNA? Největší nebezpečí spočívá v tom, že zatím to pořád ještě nemáme pod kontrolou. To znamená, ten nástroj, o kterém jsem tady říkal, ten takzvaný CRISPR, tak ho dokážeme zacílit s docela vysokou přesností na dané místo dědičné informace. V každé té buňce lidský DNA jsou ty dvojité šroubovice 2 metry, takže to jsou 3 miliardy písmen genetického kódu a my v podstatě jsme schopni v těch 2 metrech ukázat na jedno jediné místo a říct ano a tady to bude. Jo. Ale bohužel ten CRISPR, ty nůžky molekulární, si občas zatoulají a střínou tam někam jinam. A tohle je obrovský riziko, protože ve chvíli, kdy tohle to děláte na lidském embryu, který má třeba jednu jedinou buňku, tak jakýkoliv šmik mimo tam může teda napáchat víc škody než užitku. Dělá tam něco, co jsme nezamýšleli a my nevíme co. A pokud se z tohoto embrya narodí dítě, tak teda si může přinést na svět těžké postižení právě proto, že ty molekulární nůžky tam šmykly někde špatně. Jo. Takže to je první věc, která je tam a ukazuje se dneska, teď jsou publikovány asi 3 práce, které ukazují, že právě u toho lidského embrya tam asi k těmhletěm nechtěným změnám dochází častěji, než bychom si přáli. Takže je to opravdu. A druhá věc je, že je teď letos, teďka 26. června, uplynulo 20 let od chvíle, kdy lidstvo nahrubo přečetlo svoji vlastní jedinečnou informaci. Říká se tomu DNG, tomu 26. června. Takže 26. červen 2000, to je ten DNG. Takže 20 let uplynulo. A když to tenkrát bylo nahrubo přečtený, tak Václav Pačes říkal, že jsme na tom stejně, jako když přečtete knihu v portugalštině a neumíte portugalsky. Protože vlastně nikdo tomu genomu nerozuměl. Znali jsme pořadí těch písmen, ale nikdo nevěděl, co to znamená. Za těch 20 let jsme se dostali v portugalštině mezi mírně pokročilé. Jo. Ale ti rodilí mluvčí z nás pořád ještě nejsou. Prostě jako my v té dědičné informaci tomu všemu pořádně nerozumíme. Jo, taky třeba nevíme, co dělá člověka člověkem. A někde to tam v té dědičné informaci určitě máme napsáno, proč teda se nechováme jako šimpanzi a proč teda jsme vytvořili lidskou civilizaci. Ale kde to tam je, nikdo neví. Jo. Pořád ještě. Ani po 20 letech to nikdo neví. A teďka teda do tohohle toho my zasahujeme. To je druhý velký riziko. Jo? To znamená, máme nástroj, který není úplně přesný a šaháme do něčeho, jako je to asi jako když dáte dítěti krásně fungující švýcarské hodinky a budete si myslet, že až vám je vrátí, že půjdou líp. Jo? Většinou to tak nedopadá. Teda, jo? Většinou nejdou líp. Jste rád, když ty kolečka sesypete a odnesete k hodináři, že jsou všechny. Že jo? Takže myslím si, že tohle jsou ty rizika, že nevíme, do čeho šaháme a nemáme přesný nástroj. A není to právě jeden z důvodů toho, proč ta genetická modifikace budí takové obavy, že skoro bych to řekl, jestli jsme si natolik jistí, že tam umíme zasáhnout a změnit třeba jenom barvu vlasů nebo jenom... No právě do té lidské dědičné informace se vyplatí zasahovat ve chvíli, kdy máte ty nemocné děti, který by ve 2 letech nebo ve 3 letech zemřeli a vy jim zachráníte zdraví nebo zlepšíte kvalitu života. Samozřejmě, že tam taky může dojít k nechtěnému, říkali jsme si Jesse Gelsinger, na to umřel. Že? Teďka jsou další případy, kdy teda ty děti měly nějakou nežádoucí reakci, poškodilo jim to játra, taky ze 3 dětí, které byly podrobeny nějaký nový terapii, tak 2 zemřely. Jo? Ale tady dáváme na misky vach, prostě to dítě je smrtelně nemocný, vyhlíd šance jiná na vyléčení není a tady dáváme šanci, dáváme naději. Jo. Ale ve chvíli, kdy si někdo řekne, no já bych si přál, aby to dítě mělo modrý oči a prostě světlý vlásky a já nevím co, tak to je ten přínos, pofiderní v tomhletom případě. A ty rizika zůstávají stejný. Jo. Takže zase dát na misky vah rizika a přínosy a pak je to jasný. Ale to není nic nového, když se podíváte na to třeba chemoterapeutika. Jo. To není žádná legrace, kdo si tím prošel, tak ví, co to je za utrej. Jak je tomu pacientovi opravdu, co mu to všechno udělá s tím organismem. Ale to jsou ty rizika.
A na druhé straně je, že mu to zabije nádor, který je prostě jinak nevyléčitelný, je zhoubný a zabil by ho. Jo. Takže kdyby stejný vedlejší účinky, jako mají chemoterapeutika, měl lék proti rýmě, tak ho nikdo nepovolí. Jo, protože ten přínos, že vás to vyléčí z rýmy, která stejně za týden přejde, tak by za to nestal, že jo, za ty rizika. Takže tady je potřeba tohleto poměřovat a ve chvíli, kdy se dostaneme k rostlinám nebo k živočichům, tak tam jsme na tom líp, protože ve chvíli se narodí dítě a my řekneme, Ježišmarja, to je špatně, tam se něco nepovedlo, tak to dítě s tím bude zbytek života žít. Ve chvíli, kdy budeme mít rostlinu pšenice nebo kukuřice v laboratoři a řekneme, Ježišmarja, to se nepovedlo, no tak ji zahlušíme, že jo, a jedeme znova. A můžeme si to zpětně všechno zkontrolovat, jestli teda to, co si myslíme, že se nám tam mělo povíst, že se nám opravdu povedlo, to u toho člověka prostě nejde. To, tam to nejde, jako říct, Ježíš, zmílená, jdeme zpátky, bereme to zpět. Jo. Takže tohle si myslím, že právě dávat to naroveň, to, že modifikujeme živočichy, že modifikujeme mikroorganismy, kvasinky, jo, rostliny, tam si můžeme zkontrolovat a můžeme si opravdu z těch všech, který jsme se pokusili změnit, vybrat jenom ty, kde se nám to 100% povedlo. A na to už dneska nástroje máme, abychom si ověřili, jestli jsme teda tam udělali opravdu to, co jsme chtěli. Na tom je pikantní to, že ve chvíli, kdy si vezmete nějaký zdroj záření, vezmete si semena nějaký rostliny a ozáříte to, tak tam napácháte miliony škod, o kterých vůbec netušíte, jak tam proběhly. Můžou tam proběhnout změny, které třeba zvýšejí alergenitu, jo, některých bílkovin, a ten produkt bude alergenější, než byla ta původní plodina. Ale tohle to je takzvaná klasická metoda šlechtění a ta se nekontroluje, ta se povoluje automaticky. Jo. Když tam přijde genový inženýr, šmykne tam CRISPRem na přesně vybrané místo, ještě si to důkladně zkontroluje, jestli to opravdu udělal správně, tak následně ta plodina bude 17 let testovaná a schvalovaná všema úřadama, jestli nedej bože by nás nemohla zahubit, otrávit. Jo. Takže tady je tenhle ten paradox taky, že vlastně na ty staré metody, kde vlastně to děláme systémem černý skřínky, nevíme, co se uvnitř děje, jenom se podíváme, jestli ta rostlina náhodou nezískala nějaký pro nás zajímavý, výhodný vlastnosti, že se na tom dá víc vydělat. Třeba tak to frčí prostě o 106. Jo. A to genový inženýrství, který je v tomhle tom preciznější, máme nad ním daleko větší kontrolu, tak prostě má tu nálepku toho nebezpečného a musí se hlídat. Ale jak jsme si říkali, ve chvíli, kdy máme strach z koronaviru, tak bychom najednou všechny ty kontroly odstranili a pustili bychom to. Je zase druhý extrém. Mě napadá takové přirovnání brokovnice a ostřelovací puška, že to, co se běžně používá, že ozáříme nějaký semínko a vůbec nevíme, co se v něm stalo. Tak to je ta brokovnice. Brokovnici je ještě pod mě na stodolu. Takže ta dědičná informace je tak velká, že někam se tam vždycky trefíme. Pane profesore, bez nadsázky se dá říct, že otázky, které nám dorazily na téma genetického vylepšování, se dají rozdělit do dvou skupin. S přehledem vede téma dlouhověkosti až nesmrtelnosti a těsně následuje ovládání a otročení lidstva. Co říkáte na tuhle kombinaci? Je to vcelku logický. Jo. Ten sen té dlouhověkosti, to už je v Gilgamešovi, že jo. V eposu o Gilgamešovi, tam teda se vydávají za tím zdrojem tý, a najdete to všude, živá, mrtvá voda, ve zlatovlásce a tak dále a tak dále. Takže ta touha, ta tady jako byla, jest a bude. Zároveň tady máme věc makropulos, která ukazuje, že to není tak úplně jednoduchý, i když se to náhodou povede, a jsou další příběhy, které ukazují, že to není tak úplně jednoduchý. A já jsem udělal zajímavou zkušenost, protože jsem měl to štěstí, že jsem se dostal do sociologického výzkumu, kde byli vědci, biologové, vlastně byli předmětem výzkumu a sociologi zajímalo, jak na to biologové nahlížejí, na tyhle ty věci, jo. A tam jsem se dozvěděl zajímavou věc, taky se mě právě ta paní docentka se mě ptala, jestli bych chtěl získat dlouhověkost nebo nesmrtelnost. Já jsem říkal, že ne, že v žádném případě ve věku už vůbec ne. A ona říkala, že tohle potom touží ty mladý. Mm-hmm.
Jo. A že si myslí, že to je ještě tím, jestli máte nebo nemáte rodinu. Jo? Já už jsem děda, já už mám vnuky, takže já už tam mám tu druhou generaci, takže já už necítím potřebu jako prodlužovat svůj život. Na co? Jako já mám děti, vnoučata a vidím to svý pokračování spíš v nich. A nebo ještě, to mám zase ještě možná výhodu proti těm jiným, ale možná tak velkou ne, zase svý žáky. Mm-hmm. Svý studenty, svý odchovance, protože dneska už jsou lidi, kteří dělají vědu na velmi krásně, mně se to hrozně líbí a vytahuju se s nima všude, že jo. A můžu říct, že jsem jim třeba do začátku trochu pomohl, jo. Takže tohle to všechno tam je a takže tohle to určitě jo. Já si myslím, že spíš bychom se měli zamyslet při tom prodlužování života nad něčím jiným. A to je kvalita života do slušně vysokého věku. Jo. Protože dobře, tak budete tady do 90. Jo. To není špatný věk. Jo. Ale jestli budu od 60. v léčebně dlouhodobě nemocný, tak ta poslední třetina života tu kvalitu prostě mít nebude. Já si myslím, že tohle ty výdobytky toho genového inženýrství, biologie, molekulární biologie, vůbec biomedicíny jako takový, by se možná měli spíš než na to prodlužování absolutního života, aby to někdo byl do 150. Jo. Soustředit na to, aby ty lidi dožívali toho věku kvalitně, důstojně. Aby byli soběstační, aby nebyli na někom závislí, aby nebyli v té léčebně dlouhodobě nemocných. Jo. Tohle si myslím, že to by mě lákalo, jako to si myslím, že je odůvodněný. Takže i třeba je otázka, jak by se vyvíjela společnost, která by byla složená z těch dlouhověkých. Kdyby tam ty Emilie Marty prostě měly ještě ty svý protějšky, že jo, a bylo to složené jenom z nich. Já bych takový společnosti žít nechtěl. Si myslím, protože když se na to podíváme, tak ta obměna generací je věc, která vlastně posouvá tu civilizaci dopředu. Jo. Se můžeme podívat jenom na muziku třeba. Jako každá generace má svoji muziku, svoje kapely, svoje zpěváky. Jo. A ve své době Bach byl neuvěřitelně populární, to byl popík, že jo. Takže on taky přinášel, on byl známý, nebo víc ceněný jako improvizátor. Jako poslechově ho žrali víc než jako skladatele. Takže tohle všechno tam hraje roli v literatuře, ale i v technice. To jsou ty mladí, kteří přinášejí ty nový nápady, prostě to tlačejí dopředu. Ty starý to většinou brzdějí, že jo, ty říkají, tak jak to bylo za nás, tak to bylo dobrý a tohleto. Řada vědeckých objevů dělali študáci. Protože ještě nemají v hlavě prostě, že takhle to je a jinak to být nemůže, že jo, třeba to nemají ani naštudovaný nebo přečtený, vykašlali se na to a právě protože nemají ty klapky na očích, tak prostě vidějí to šířič než ten jejich profesor. Klasická ukázka je, že se vždy relativně donedávna, víme tomu do počátku, konce 50. začátku 60. let se říkalo, že člověk má 48 chromozomů, dědičnou informaci rozsekanou na 48 porcí. Máme 46, ale to zjistil študák, který si to o Vánocích, protože byl ve Švédsku a byl to muslim, tak neslavil Vánoce, tak byl v labáku a tam počítal chromozomy. A furt mu vycházelo 46, ne. Všichni ty starý páprdové, tak ty věděli, že jich tam musí být 48 a když napočítali 46, tak říkali, aha, tak to jsem pak někde přehlíd, no, to je moje chyba, jako jo. Ale ten tím zatížený nebyl. Jo. Takže tohle to je strašně důležitý. To znamená, já si nejsem jistý, že společnost, kde by lidi žili 500 let, že by měla děti. Jo. I kdyby ty lidi, kteří by byli 500 letí, ty děti mít mohli, tak si nejsem jistý, že by je měli, protože vlastně to, že ten život je konečný, že ho vidíte ten konec na té 80 nebo 75, nebo kde to tam, my máme ten průměr, že jo, chlapi míň ještě, no samozřejmě, tak tohle to vlastně dává tomu životu jakousi urgenci, jakousi naléhavost. Jako vy si nemůžete říct, jo, tohle je dobrý, jako pohoda, to, buď co tady stihnem, to tady stihnem a co nestihnem, to prostě nám uteklo, že jo. A teď nemyslím třeba jenom si užít, jo, ale třeba, aby po nás něco zbylo, něco rozumného, něco slušného, něco pozitivního, příjemného.
Takže ta dlouhověkost, dělá se na tom, jo. George Church na Massachusetts Institute of Technology tak říká, že teď to dělá na psech a na myších, že už mu to chodí a že teda od psů potom už půjde na opice a pak, že teda to bude dostupný lidem, jo. Já doufám, že já se toho nedožiju, takže pro mě to bude pozdě už. A co se týče toho ovládnutí lidstva, tak to je zase, na to nepotřebujete genový inženýrství, abyste měl ambice ovládnout lidstvo, historie je toho plná, že jo. Takže ve chvíli, kdy je to zase otázka toho, jestli ty poznatky, ty technologie, k čemu je využijem nebo zneužijem, jo. To je zase to, co říká Václav Pačes, že nůž můžete použít na krájení chleba nebo za říznutí souseda, jo. Takže pořád je to ten samý nůž, že jo. Takže ty technologie může někdo chtít zneužít pro ovládnutí nějaký jiný skupiny lidí nebo pro jejich nějaký prostě znevýhodnění, ale ta genetika nás učí něco spíš úplně obráceného, že jsme vlastně všichni stejní. Že tady není nějaká skupina Běloši nebo Asiati nebo tohle. To, čím se lišíme, jo, tak to je tak povrchový, toho je tak málo ve srovnání s tím, co nás spojuje, co máme společného. Lidstvo je neuvěřitelně geneticky jednobarevné. Když si vezmete dvě gorily z jednoho pralesa, tak se liší víc než Eskimák a Ksovák z Kalahary geneticky. Jo? My jsme prošli někde před 70 tisíci roky, jsme prošli, genetici tomu říkají bottleneck, jako hrdlo lahve. To znamená, tady byla nějaká populace lidí a najednou nás tady bylo na celém světě asi, já nevím, 5-7 tisíc. Vešli jsme se na jeden nepříliš velký stadion všichni. A to nás prostě jako zjednobarevnilo. Jo. Takže zaplať pámu, že jsme tam ještě měli ty geny od těch neandertálců a od těch denisovanů, že jo, ty neandertálský geny nám vylepšily imunitu, takže jsme to přežili spoustu těch chorob. Třeba Tibeťani dneska, že můžou žít v těch velkých nadmořských výškách, tak jeden z genů, který jim to umožňuje, tak mají od těch denisovanů, od jiného pravěkého druhu člověka, který tam žil vedle toho našeho přímého předka Homo sapiens. Takže tohle to zase... Nemyslím si, že to riziko tady je, ale já se přiznám, že v tomhle jsem optimista. Jo? Že si myslím, že si to lidstvo dneska uvědomuje. Můžeme mít, jaký chceme názory na všechny ty kampaně Black Lives Matter a Me Too a já nevím, co všechno. Ale v podstatě je to rozum nebo projev snahy ukázat, že ty lidi jsou všichni nějakým způsobem stejný, rovnocený, že každý z nás je nějaký, nikdo není dokonalej a že všichni mají právo tady bejt. Jo. Ona je vůbec otázka, kdo je normální, je velmi složitá. Jo. Protože ať si na ní odpovíte, jak si na ní odpovíte, když teda tu odpověď dáte, tak se já budu ptát dobře, a co ti, co se do té definice nevejdou? Co s nima? Jsou něco jako špatného, horšího, nebo, jo, takže vlastně tohle je taky věc, aby jsme si uvědomili, že třeba i lidi, kteří jsou nějakým způsobem postižený, nebo tak, že to patří vlastně do toho spektra těch projevů toho lidského života a že to, že třeba je někdo nevidomej, neslyšící, mentálně retardovaný, jo, a tohle to všechno, že to prostě k tomu životu patří, že takový lidi prostě byli, jsou a budou a že třeba život člověka, který nevidí, vůbec nemusí být méně kvalitní nebo horší než život člověka, který má zdravý zrak. Takže tohle to si myslím, že tahle ta společnost si uvědomuje čím dál tím víc a právě z toho já čerpám ten optimismus, že ten cíl ovládnout někoho, že to nikoho nenapadne. To byl vlastně taky jeden z dotazů, který nám přišel, a sice jestli genetické vylepšování tak trošku nezavání eugenikou, že se budeme snažit podporovat žádoucí vlastnosti
a ty nežádoucí se budeme snažit za každou cenu potlačit. A aby nám to potom neskončilo tak, že budeme sterilizovat mentálně postižené, epileptiky, vězně, což už tady jednou bylo. Dneska je zajímavý projekt právě ten George Church, to je taková renesanční osobnost, on je taky magor trošku, jo. On má třeba narkolepsii, on usíná, padá do spánku, takže v noci nemusí spát, on vždycky stuhne, že jo. A často třeba, když se probudí z toho narkoleptického spánku, z toho spánkového záchvatu, tak vyřeší problém, s kterým si lámal hlavu předtím, než se mu ten na záchvat přihodil. Tak ten teda dneska vyvíjí vlastně s těma svýma, má asi 100 postdoků, to znamená 100 lidí, kteří dodělali PhD, tak u něj našli práci a dělají každý na různých projektech. Jo. Tak jedna ta holka, ta s ním dělá takovou aplikaci, která se jmenuje DigiDate, a je to vlastně taková randící pro seznamky, taková genetická aplikace. Dneska ty seznamky, tam si dáte ten svůj profil, já teda to neznám, já to znám do slechu, já jsem šťastně ženatej dlouhý desetiletí, takže já to nepotřebuju, ale co jsem já čet, tak tam dáte prostě, jaký máte zájmy a tak dále, možná nějakou představu o tom svým protějšku a tohle, a oni to strčí do nějakého, já chyme, hoď ho do stroje, že jo, tam se to spočítá a on vám najde nějaký ty partnery, jo. A ten George Church říká, hele, co kdyby si ty lidi nechali nahrubo přečíst svou dědičnou informaci, my bychom tam vytipovali, dejme tomu třeba 600 genů, který když jsou poškozený, tak se to dítě může potom narodit s těžkou dědičnou chorobou. A my bychom to udělali tak, že ti lidé by vlastně si nechali přečíst tu dědičnou informaci, ale výsledky by neznali. Oni by to zadali do té seznamky, tam by se to natáhlo. A teď, když by mu to vybíralo ty partnery, tak by mu to vybíralo samozřejmě nejdřív ty partnery, jestli se mu bude líbit, jestli se s ním bude rozumět. A dejme tomu, by mu jich to vybralo 20, teď si vymýšlím. Jo. A on by z těch 20 se pak podíval na ty jejich genetické profily a řekl by, aha, bacha, s těmahle těma třema hochy nebo s těmi třemi děvčaty, on by mohl mít, nebo ona by mohla mít postižený dítě. Ty mu tam nenabídne. Dostane jich jenom 17 z těch 20. On by ani nevěděl, že o tři partnery přišel, protože by s nimi mohl mít postižený dítě. Ale vlastně by jsme zabránili narození postiženého dítěte. Tak za tohle to byl ten Church vlastně označený za eugenika a dostal hroznou čočku. Ale když se nad tím zamyslíte, tak vlastně tenhle ten postup by vedl k udržení těch poškozených vloh v populaci. Proč? Protože pokud ty lidi nevědí, že nesou tu poškozenou vlohu, dají se náhodou dohromady, protože si prostě padli do oka, a mají dítě, který nešťastnou náhodou zdědí oba dva ty poškozené geny a bude mít dědičnou chorobu, tak když jsme si říkali u té choroby, co měli ty kluci, tak se nedožije vůbec dospělosti. To znamená, nepředá tu vlohu od těch svých rodičů, nepředá to další generaci. To je vlastně pro tu vlohu a pro další vlohy těch rodičů. Je to slepá ulička. Ale ve chvíli, kdy on tam má poškozený gen, jeden, on je zdravý, a teď mu ten program vybere partnera, který tuhle druhou vlohu, tu protější poškozenou nemá, no tak on s ním splodí dítě a může mu předat tu poškozenou vlohu. Ta poškozená vloha tam zůstává, nevypadává, ale neškodí, protože je kompenzovaná tou zdravou vlohou, kterou tam dal ten druhý rodič. To znamená, my bychom tyhle ty lidi, kteří nesou tu vlohu, tak bychom je vlastně neeliminovali z té společnosti. Oni by se tam udrželi, díky tomuhle tomu programu by se tam udrželi. To znamená, vy nemusíte vlastně čistit tu dědičnou informaci té populace. Jenom budete kombinovat tak, aby rizika byla co nejmenší a teda nenarodili se postižený děti, protože všichni si uvědomujeme, že teda když má se narodit postižený dítě, který má poškozený nervový systém a svaly díky tomu a pak teda nemůže políkat a nemůže dýchat,
a umírá na tohleto, takže to je těžký pro to dítě a pro všechny kolem, který tam to, okolo toho jsou. Takže třeba z mýho pohledu tohleto není zas tak úplně, jako jo, ta molekulární genetika může zabránit výskytu dědičných chorob a přitom nemusí vlastně eliminovat ty vlohy z té populace, protože my zase víme, že někdy pro něco špatného, pro něco dobrýho, klasický příklad učebnicový je srpkovitá anemie. Jo, srpkovitá anemie je průšvih, který vám vlastně komplikuje funkci oběhového systému, ale pokud žijete v Africe, v oblastech, kde se vyskytuje malárie a máte od toho rodiče jenom jeden gen pro tu srpkovitou anémii, tak jste vůči malárii odolnější. Jo? Takže nevíme, k čemu je to dobrý. Já jsem na té přednášce uváděl příklad těch malých lidí s bipolární poruchou, že jo, kterou měl Van Gogh a Hemingway a řada těch umělců, a říká se, že prostě to má nějakou spojitost. Vy můžete vymítit vlohy, které přispívají k bipolární poruše, ale můžete získat svět, kde nebudou Hemingwayové a kde nebudou teda Van Gogové, což by možná byla škoda. Tak to je dost jiný styl uvažování, než pojďme to zakázat. Já myslím, že se k tomu ještě dostaneme, k tomuhle stylu uvažování. Když to vezmeme teďka čistě po technické stránce, zabrousím zase zpátky k vaší přednášce. Jsou živočichové na této planetě, kteří mají mnohem větší odolnost proti rakovině, vedli by sloni. Jsou tady dokonce i živočichové, kteří jsou technicky vzato nesmrtelní. Například jedna zprofanovaná medúza díky Big Bang teorii. Dovedete si představit, že bychom si v budoucnu vybírali takovéhle, jak bych to řekl, žádoucí vlastnosti a schopnosti jako v nějakém supermarketu a skutečně bychom je dokázali do genetické informace dostat? Samozřejmě, že ve chvíli, kdy nabídnete tohleto, tu možnost třeba ochranu proti rakovině, nabídnete lidem, kteří navíc mají zkušenost s rakovinou ve svém blízkém okolí, tak je to obrovský pokušení. Jo, to jako si nebudeme namlouvat, že to není pokušení. Takže já si zase právě proto, že v současné době, jsem říkal, ten nástroj je zatím ještě neúplně spolehlivý a my tomu genomu pořádně ještě nerozumíme, ještě pořád nejsme rodilí mluvčí v portugalštině, tak si myslím, že za současného stavu je obrovský hazard do toho jít. To znamená, já věřím tomu, že tady zvítězí zdravý rozum a v současné době do toho lidstvo prostě nepůjde. Ale dovedu si představit, že nastane doba, kdy ten nástroj bude, nebo jiný nástroj budou ochočený tak, že budou velmi poslušný a budou skýtat vysokou záruku bezpečnosti. A taky tomu genomu budou ty lidé rozumět podstatně, podstatně líp. A že pak teda pomalu, opatrně zvememe vlastně tu svoji evoluci do svých rukou a začneme se nějakým způsobem prostě vylepšovat. Ale za začátku to právě si myslím bude prevence těch kardiovaskulárních chorob, Alzheimerových choroby, všech těch chorob, který, když jsme se bavili o tom dožít v důstojných podmínkách toho vysokého věku, tak ty by k tomuhle tomu mohli přispět. Ale kdy to bude, jestli se lidstvo domluví, že tohle to zrovna jo, to já nevím. Já si myslím, že nevím v jakým horizontu, ale že nakonec ano. Když se ještě na chvíli vrátíme k té myšlence ovládání lidstva skrze genetické úpravy, jak jsme na tom s poznáním téhle části spektra? Já si dovedu představit, že obnovit ve svém těle schopnost syntetizovat si vitamin C je jedna věc, ale když se budeme bavit o myšlenkových pochodech, emocích, chování, jak... Tam já vidím spíš rizika v technických vědách, protože dneska vlastně existuje čemu se říká brain-machine interface nebo brain-computer interface, to znamená propojení počítače a mozku. Dneska jsme schopní, nebo ty lidi, co to dělají, ty neurologové, tak jsou schopní, že vám dají na hlavu připojit elektrody, nasnímají si tam to, co se tam děje v tom mozku, ty elektrické potenciály,
a jsou schopní z toho sestavit větu, kterou si ten člověk myslí. Mm-hmm. Zatím to není čtení myšlenek, že bychom, jako to, že mám na hlavě spoustu drátů, tak asi nepřehlídnu. Jo? Jako odposlech myšlenek asi není dost dobře možný, ale jak dlouho to může trvat, než to bude ve opěradle v křesle a přijdu k šéfovi na koberec, že jo, a tam se posadím a teď si pomyslím něco od plic, že jo, a jemu to tam naskočí na laptopu jako text, jo. Takže tohle to si myslím, že tahle ta šance, že dneska je možný přes počítač propojit lidský mozky do sítě, která spolupracuje. Mm-hmm. Jo. Hrajou ty mozky jednoduchou hru, která se podobá té hře Tetris, kde vám padají ty kostičky a vy to otáčíte, aby to do sebe krásně zapadlo, že jo. Takovou jednoduchou variantu, ale je to tam tak, že jsou tam hráči, který napovídají tomu, jo, otoč to, neotáčej to a tak, a on zase může jim dávat zpětně, teda jestli o tu poslech nebo neposlech dávat vědět. Většinou si posílají takový signály jako typu ano, ne. Mm-hmm. Tečka, čárka. V podstatě takový binární kód, navíc to zatím není. Ale třeba čtení těch myšlenek, když to tak řekneme, tak to už zase takový nonsens není, protože třeba můžete ukázat těm lidem stovku obrázků, že jo? Máte tam zvířata, stavby, kytky, já nevím co, obličeje, lidský a tohle. A každý ten člověk se vždycky na ten obrázek podívá a vy mu nasnímáte, jak se mu nažhavily ty zrakový centra, tady ty neurony. A pak mu ukážete obrázek, který jste předtím jako mu neukazoval. Je to nějaká tvář, kterou on v životě neviděl. A vy, nebo ten počítač, který dostane ten obraz těch nažhavených neuronů v tom zrakovém centru, tak řekne, jo, on kouká na nějaký ksicht. A nesplete si to s kytkou nebo se zvířetem nebo s kostelem. Jo. Takže tohle to už dneska možný je a to samozřejmě taky může na jedné straně být využitý. Představte si třeba kompletně ochrnutýho pacienta, který už není schopný komunikovat ani tím, že mrká očima. Jo. A my jsme schopní vlastně přečíst jeho myšlenky. A on je schopný nám říct, co by chtěl, že má hlad, že má žízeň, že má někoho rád. Jo, to je úžasná věc. No ale můžete taky odposlouchávat a nebo dokonce zase můžete tam teda, kdyby jsme dokázali nažhavit ty neurony, a to se taky dá, dneska je zase jako transkraniální stimulace mozku pomocí magnetických polí, zase to funguje velmi hrubě, zatím to není možné ovlivnit funkci jednotlivých neuronů, ale dejme tomu, že jednou to bude možné, tak si představme, že bychom nažhavili tam ty neurony s podnětama zvenčí. A on by žádný ksicht neviděl, ale ta mozková kůra by mu hlásila, že jo, že ho vidí. Že vidí svýho kámoše, že vidí svoji holku, že vidí svoji maminku. Jo. Takže můžete mu vlastně do té hlavy vnášet vzpomínky nebo podněty nebo věmy. Jo. Takže teoreticky. Takže tady, aby jsme nevinili ze všeho jenom genové inženýrství, jsou i jiné oblasti vědy, který dokážou s tím člověkem dělat už dneska docela jako zajímavé věci nebo děsivé věci podle toho, jak se na to budeme koukat. Takže čtení myšlenek počítačem dá se říct, že v hrubých rysech už... V principu to jde. Dokonce se dá. Byl takový experiment, kdy sejmuli myšlenku ano nebo ne chlapíkovi, který seděl v Indii, a chlapík ve Francii dostal do mozku, teda, že věděl, že ten v Indii si myslí ano, nebo že ten v Indii si myslí, takže to je telepatie vlastně. Velmi primitivní, přes internet se to posílá, že jo, a je to zase, že oni mu dají elektrody, on to nasnímá, že jo, tam jsou domluvený, když budou říkat násobelku 2x4, 8x8, 24 a to, tak to znamená ano, když budu říkat být obyčejný bystý, co mi žhaví jiná část mozku, tak to je ne, že jo. A tam zase potom magnetem se mu nažhaví mozková kůra zraková a on buď vidí v periferii zorného pole záblesky, anebo ne. A podle toho teda on rozhoduje, co mu posílá za
za informaci ten jeho kolega, takže to není, že by mu poslal prostě Shakespeareu sonet, jo, jakože on si ho tam zatím ne. No ale i tak, jak si s vámi povídám, tak musím říct, že mi přijde, že pojem sci-fi začíná být ohrožený druh. No, já mám k tomu sci-fi blízko, jo. Já jsem ty science fiction povídky roky psal a můžu říct, že pro mě to bylo, já jsem začal psát populárně vědecký články vlastně po diskuzi se sci-fistama. Mm-hmm. Jo, my jsme seděli a já jsem říkal, co my jsme tenkrát dělali v práci, jo, u nás, z biotechnologií. Tenkrát jsme vzali skotí embryo, který mělo 8 buněk a rozřízli jsme ho na půlky. A ty půlky se přenesly každá jiný krávě a narodili se dvojčata. Jo, z tohohle toho. To je 30 let zpátky, tohle to je prostě. A ty kluci, kteří psali science fiction, kteří prostě nechávali ty svý hrdiny putovat vesmírem nad světelnou rychlostí a tohle všechno, tak mi nevěřili, že to je možné. A já jsem si uvědomil vlastně, že ta věda dokáže často věci, které si prostě scifisti neumějí představit nebo nepřipustějí, že píše fantastičtější příběhy věda než scifisti. Jo, nebo minimálně srovnatelný. Jo, takže to, že to jsou právě ty mladoši. Jo, to je úžasný, když máte opravdu chytrý děvče, chytrýho kluka, který do toho oboru přijde a teďka vidíte, jak to tam šrotuje v té hlavě a teďka ho napadají ty nápady. Jo, takže ty jsou schopný právě tomu Williamu Gibsonovi nebo těm neuromancerům a těm románům, že jo, kyberpunkovej, tak klidně dát flek. Jednou z vašich specializací je zoologie. U zvířat se dá říct, že to šlechtění a u rostlin taky probíhá už spoustu let. Na jednu stranu zvířata můžeme šlechtit na to, aby měli větší dojivost, aby byli na maso, aby byli kročí, aby byli agresivnější. Já schválně položím otázku, kterou nadnáší na svých přednáškách Marek Orkovácha. Na co šlechtit člověka? Co šlechtí člověka? Člověk se šlechtí sám, co dokonce někdo, jsou teorie o tom, že sám sebe domestikoval, že vlastně sám sebe zdomácnil, že my jsme zdomácnělej druh a že vlastně tím, jak jsme vytvořili civilizaci a podmínky civilizace, takže jsme sami sebe způsobili tomuhle tomu. Na co ho šlechtit? Já si nemyslím, možná na tu ušlechtilost ducha. Mm-hmm. To si myslím, že by nám neškodilo při zrovna, ale zase si myslím, že je dneska, byť je taková tendence říkat, že ten svět spěje do záhuby a že ty lidi jsou hrozní dneska. Já si myslím, že ty lidi jsou úplně stejní, jako byli v tom starém Babyloně nebo ve středověku, nebo jo, že máme jiný technologie, možná máme jiný světový názor, ale že ta psychika, že je pořád stejná. Proto můžeme číst Shakespeara. Jo. Přelom 16. 17. století a pořád nám ten Iago a pořád nám ten Otello a pořád nám ta Lady Macbeth, pořád nám mají co říct. Jo. A je to alžbětínská Anglie, kterou když se podíváme, jaká byla úroveň techniky, medicíny a toho, tak máme pocit, že to je separátní vesmír. Ale ty lidi, kteří v tom žili, tak byli velmi, uvažovali velmi podobně, měli podobné emoce, jako máme dneska my. Jo. Takže já si nemyslím, že by dnešní lidstvo bylo lepší nebo horší, než bylo před tisícem nebo před 10 000 roky. Já si to nemyslím. Jo. Takže ani v tomhle tom si myslím, že, jak jsem říkal, šlechtit na ušlechtilost ducha, tak to je takový plk. No. Že já bych člověka asi... On se šlechtí, on se člověk pořád vyvíjí, on se přizpůsobuje vlastně tomu, nám se furt zvětšuje mozek třeba, jo. Dokonce se zvětšuje i ta pánev, jak se říká, že ženská pánev vlastně dělá limit velikosti lidského mozku, protože pak už by vlastně ta hlavička toho dítěte neprošla tou pánví, že jo, tím porodním kanálem a to. Vím, že dneska máte císařský řezy, že jo, se rodí třeba v Číně, to bylo přes 60% novorozenců bylo porozených císařským řezem, ne proto, že by ten porod byl těžký, ale prostě z jiných důvodů, jo, nechce se tím ženským rodit, považují to za snažší a tak dál, to je jiná věc. Takže
tohle to tady pořád běží a jsou tam další posuny v genech. Jo. Je to vidět, třeba teďka byla udělána v Anglii taková zajímavá studie, kde se jsou geny, které jsou v korelaci s dílkou docházky do školy, což můžeme nahrubo stotožnit s tím, jestli se skončíte na základní, střední nebo vysoké škole. Jo? Nejsou v tom ty věční studenti, kteří studují, ale mají za sebou 5 vysokých škol, že jo? Nebo naštudovaných, rozeštudovaných, bych řekl. To ne. Takže, ale to jsou stovky variant dědičné informace, které jsou s tím v korelaci nějakým způsobem. A teď se ukazuje, že třeba v oblastech, které tradičně byly hornický, kde prostě byl ten život velmi tvrdý a ty lidi tam měli opravdu jako to z ruky do úst, tak se tyhle ty varianty pro tu delší školní docházku vyskytují výrazně méně než v jiných oblastech Anglie. Protože kdo měl to nadání, tak ho tam teď zdrhnul. Snažil se dostat pryč na školu, něco vyštudovat a žít teda s nás. Jo. Takže tohle to všechno se v té společnosti pořád ještě děje. To tam všechno furt probíhá. Takže my jako sami sebe šlechtíme. Zatím je to takové to šlechtění. Oni ti naši předkové ten dobytek nebo to obilí taky nešlechtili s nějakou představou o dvojitý šrubovici DNA. Oni si prostě vybrali to, co bylo lepší, že jo. A to, co se jim víc líbilo, často to udělali úplně blbě, protože si vybrali třeba bílou rejži. A dneska teda ty lidi, kteří jedí tu bílou rejži, tak nemají beta-karoten, nemají vitamin A a děti z toho slepnou, že jo, v těch rozvojových zemích. Kdyby bývali se nechali tu žlutou, ale jim se nelíbila, tak by to bývalo bylo lepší. Takže my furt teda tam běží nějaká evoluce, že tolerance k mlíku třeba, tak ta nemůže být starší než nějakých 7-8 tisíc roků, co chováme zvířata na mlíko. To je ze zemědělství. První zvířata, které byly chovaný na mlíko, nebyly krávy, ale koně. Jo. Ruských step. Takže, ale ty lidi, kteří chtěli pít to mlíko, tak vlastně s tím měli obrovský trávící potíže, že jo, ale ta nejlepší informace, když se to tam změní, tak vlastně vám to dovolí to mlíko pít. A v té chvíli, vlastně, když dojde k nějakému průšvihu, že není co jíst a vy můžete pít mlíko hospodářských zvířat a nemáte z toho průjem, tak vlastně máte šanci přežít. To znamená, v té chvíli tyhle ty lidi se dostávali do výhody a už se to šířilo. V Africe některé etnika mají tuhle tu schopnost trávit ten mlíčný cukr a pít teda mlíko bez následků, posychrovaný na 3 místech dědičné informace. Každá ta změna by sama o sobě stačila, ale mají tam 3 pojistky prostě. Takže my se šlechtíme zatím. A jestli jednou přijdeme k tomu, že teda někdo to začne plánovat a řekne ano, tam šáhneme, aby to dopadlo takhle, tak to o tom jsme se bavili před chvilkou. Pane profesore, s tím vším, co všechno bylo řečeno, mi přijde opravdu příhodná, až skoro faustovská otázka, na kterou by se vás chtěla zeptat Adriana. A sice, kdybyste mohl genetické inženýrství prováděné na lidech zatrhnout, kdybyste měl jako jeden člověk moc to celé stopnout, udělal byste to? Ne. A proč? Protože já si myslím, že to není cesta to stopnout. Cesta je dál na tom pádat, zkoumat to, zkoumat tu dědičnou informaci, zdokonovat ty nástroje a pak si musí ti lidi sednout nějakému stolu hypoteticky a říct si ano, došli jsme tam a tam, umíme to a teď je otázka, jestli smíme všechno, co umíme. Co nám to nabízí, čím nám to hrozí a pak věřím tomu, že se najdou případy, kdy si řekneme, ano, tohle jsou ty případy, kdy tu novou technologii využijem za těch a těch podmínek. A že to někomu pomůže. Jo. To znamená, já se obávám právě toho, že kdybych já byl ten, měl tu moc čarovnou, že řeknu ne, tak bych vlastně zabránil tomu, aby to jednou někomu mohlo pomoct. A to bych nikdy nechtěl mít na svědomí tohleto. Jo, já furt věřím, já jsem optimista, já věřím tomu, že až to lidstvo to bude mít v těch rukách, tak že to nezneužije, že to prostě využije právě pro ty, že to pomůže někomu. Jo. Takže to bych si nevzal na svědomí.
Bavíme se tady hodně o vylepšování, o získávání nových vlastností a schopností, ale přitom velmi nenápadně některé schopnosti a vlastnosti ztrácíme, dá se to tak říct, třeba orientační smysl, teď i paměť už údajně dostává docela na frak, protože si všechno zapisujeme, na všechno máme notifikace. Přicházíme takhle o nějaké know-how genetické? Genetické asi ne, tahle know-how jsou asi psychologická nebo záležitost toho funkce těch mozků. A my si musíme uvědomit, že ten mozek lidský je něco naprosto unikátního. Jo. Když se právě to, že si zapisujeme, tak když se nad tím zamyslíte, tak vlastně to, že čteme a píšeme, tak využíváme části mozku k čtení a psaní. Ale evolučně tam nikde, jako kde tam byl nějaký tlak k tomu, aby jsme byli schopni vytvořit písmo, zapsat ho a přečíst ho. Jsme museli využít nějaký nervový obvody, které tam byly pro nějaký úplně jiný účel. A shodou okolností prostě jsme to napasovali na to čtení a psaní a ono to funguje. A jako je to vyprťaný do docela dobrýho funkčního stavu, protože teďka se třeba zavádějí takový ty písmenka, že se nespojují, že oni se učí, se říká Comenius, nebo tak nějak. To je jedno. Ale byl udělaný takový experiment, kdy studenti na přednášce si buď zapisovali klasickým písmem, tím spojitým, jak to umíme já ještě, nebo tím novým, že jo, tím děleným, a nebo na laptopu si dělali poznámky. To studenti dneska, ty prsty jim tam jenom lítají. Nejvíc si toho pamatovali, nebo zapsali ty na tom laptopu. Toho zapsali úplně nejvíc. Jo. Ale u zkoušky toho věděli nejvíc ty, co si to zapisovali klasickým písmem. A daleko, nebo průkazně míň toho věděli ti, co zapisovali na laptop, byť toho tam měli hromadu. A stejně míň, nebo srovnatelně s nima, srovnatelný výkon měli ty studenti, kteří si to zapisovali tím děleným písmem. Ty si toho taky zapsali jako stejně jako ty s tím spojitým zhruba, ale pamatovali si jako ty s tím laptopem. A ukazuje se, že to spojitý písmo asi není náhoda. Že prostě ten člověk, když jsme si to písmo vyvíjeli, tak aby to sedlo na ty nervové obvody, které jsme tam měli připravené pro něco jiného, tak je to spojitý písmo asi tam sedí líp, než to dělený. Jo. A zároveň tím, že píšem, tak třídíme informace. To znamená, ten člověk, který píše na tom laptopu, tak si sice zapíše víc, ale netřídí si to. On si neuvědomí, jako už neříká, tohle je tam důležitý, podvědomě, tohle je důležitý, tohle si zapisovat nebudu, kde to nestíhám, že jo, to je vedlejší a tohle. A vy to máte vlastně z toho ručního zápisu předtříděný. Jo. To znamená, tohle to všechno, to tam prostě je a ten mozek na to nějakým způsobem zareagoval. To znamená, ve chvíli, kdy si lidi vyvinuli písmo, tak skutečně asi si potřebovali méně pamatovat. Starý Havajci si pamatujou 50 generací zpátky. Kdo z nás si pamatuje 50 generací zpátky? Já si pamatuju, když na dohromady ještě pradědečky, možná tím to hasne, že jo. Někdo má ten rodokmen tam prozkoumaný, ale 50 generací, nejsem si jistý, že jich je hodně, který mají 50 generací. Ale ve chvíli si to můžete zapsat a kdykoliv se k tomu vrátit, tak prostě jako, a už starý filozofové řecký jako plakali, že prostě písmem lidstvo zhloupne, protože si nebude pamatovat a bude si všechno jenom zapisovat a nebude mít ty přímý prožitky, ale bude si to číst zkušenosti jiných, zprostředkovaný, z druhé ruky to budou mít. Jo. Takže tohle to tam určitě je, ale na druhé straně se zase říká, že se ten mozek vlastně, že se mu uvolní kapacita pro něco jiného. Že ve chvíli, kdy si tohleto nemusíte zaneřádit tu hlavu těma encyklopedickýma znalostma, tak prostě jste schopný tam dělat nějaký jiný věci. Takže dneska se říká, že teda ten internet, že nám dovoluje vlastně zase se osvobodit od spousty balastu, který bychom tam museli skladovat, že víme, že to vždycky najdeme.
někde, že jo, když říká si, že když vypadne Wikipedie, tak IQ lidstva padá dolů, protože prostě není kde to hledat, že jo. Takže, ale zase na druhé straně teda se ukazuje, někdy se tvrdí, že vlastně nám to uvolnilo prostor pro to tvůrčí myšlení. Řada výzkumů ukazuje, že vlastně ty lidi, kteří tvůrčím způsobem myslí, tak ne, že by jako nevyužívali internet, ale nepoužívají ho právě jako tolik. Jo? Jsou třeba na sociálních sítích, mají to pro kontakt s kamarádama a tak dále, ale že by nějak extrémně googlovali a brouzdali Wikipedii, to teda ne. Jo, takže zase odsaď podsaď si myslím, a on takový grafoman tento, taky moc jako ne, jo, ten popíše spoustu papíru, ale že by to mělo nějakou vysokou hodnotu, pokud to není ten Balzac, že jo, který toho taky popsal hromady. Tak si myslím, že tohleto, asi ten lidský mozek vlastně se mění, přizpůsobuje se tomu, a nemyslím si, že bychom byli úplně jako hloupější, i když teda je tam něco, čemu se říká Frostův efekt, to znamená od začátku 20. století IQ jde pořád, nebo šlo pořád nahoru. Pomaličku, ty psychologové pořád museli posouvat tu hranici, aby průměr populace bylo IQ 100. Že jo? A teď se ukazuje, že globálně po celém světě těch rozvinutých zemích se to zlomilo a je takzvaný negativní Frostův efekt. Prostě IQ klesá. Pomalu, ale proč to je? Jestli jsme teda došli, někdo říká, že vlastně ten Frostův efekt nebyl to, že by ten člověk jako měl výkonnější mozek, ale že se měli lepší výživu, míň chorob a tak dále, prostě ten organismus na to měl víc sil, a mohl teda investovat i do toho mozku. A teď, že se to vyčerpalo, že jo, že už vlastně už to nejde dál zlepšovat, takže tam došlo k jakýsi stagnaci a možná k nějakému propadu. Taky jsme pořád tlustší, říkali jsme si, 60% lidí má nadváhu, to tam taky musí někde na tom mozku se poznamenat, jo, nebo to tam být znát. Takže tohleto, jestli za tohleto, někdo říká, že za to můžou právě ty internety a ten způsob komunikace přes ty počítače a tohle, jestli to tak je, já nevím, já doufám, že ne, ale jako projevuje se to třeba i v Sudánu, nebo, a je to právě u těch zase u žáků těch elitních středních škol, kde jsou ty movitý rodiče, ty děcka taky mají ty mobily, že jo, dotykový s tím napojením na internet a prostě, takže i tam zase to jde jako dolů, jo, takže těžko říct, ale jinak doteďka se ten lidský intelekt, si myslím, že jako nestagnoval, a to, že jsme dokázali místo sčítání na papír mít potom, nevím, nějaký počítadlo nebo kalkulačku nebo předtím ještě logáru, že jo, takže prostě jako člověka nějakým způsobem nehandicapovalo. Jestli teď se dostáváme do nějakého srabu díky tomu, že teda už jsme to přehnali s těma počítačema, doufujeme, že ne. S tou Wikipedii jste se trefil do otázky Petra, který se chtěl zeptat, jestli se náhodou na těchto externích pomocníčcích nestáváme tak trochu závislí, že když se nám pak vybijou baterky nebo spadne Wikipedie, tak jsme tak trochu páj. Ono se říká, že nebo je dokázáno, že vlastně my si nepamatujeme, co jsme našli. My si pamatujeme, kde jsme to našli, a ještě líp si pamatujeme to, co jsme nikdy nenašli, co jsme nikdy nevygooglovali. Jo. Takže fakt je, že prostě jako asi nějakým způsobem to ten náš způsob přemýšlení, no, práce duševní to ovlivňuje, ale je to, že eskimáci neznají slovo zabloudit. Jo. Vždycky vědí, kde jsou, prostě poznají to podle hvězd, větru, tvaru závějí, letu ptáků, mořských proudů, já nevím čeho všeho. Ve chvíli začali ty mladí kluci jezdit na lov s GPS-kou, tak jsou v háji. Prostě ve chvíli, když jim vypadne signál, tak ty jsou ztracený. Jo.
jejich tátům a dědům a prapradědům se to nikdy nestalo, tohleto. Takže tyhle ty dovednosti samozřejmě, ale to neznamená, že ty kluci, kteří jezdí podle GPSky, jsou hloupější než ty jejich tátové. Prostě jenom tu dovednost, ty informace, které tam ty generace nahromadily, tak oni prostě vyměnili za tu GPS. Jsou nějaké případy, kde nám odkaz našich předků genetický, když bychom to tak řekli, vyloženě škodí, když se nějaký dříve užitečný mechanismus obrátil proti nám? To je ta obezita. Ta obezita. Dřív to bylo, když jste něco sněd a vymačk jste z toho maximum, tak to bylo to, co vás pomáhalo překonat ty období hladu, že jo? Kdo byl tlustej, ten byl hubený, kdo byl hubený, ten byl studený, jak se říká. A dneska, když máte teda všeho, co hrdlo ráčí a za pár kaček si prostě můžete koupit hromadu rohlíků a gothajskýho salámu v sámošce, no tak je to špatně. Že jo? A taky se ukazuje, že ty etnika, které byly dlouhodobě vlastně na tom špatně, že jo? Takový pimové, třeba indiáni pima z těch pouští nebo z těch aridních oblastí amerického jihozápadu, jo? Tak ty právě měli do maxima, byli vyselektovaný přírodou na to, aby vyždímali z každého sousta maximum. No a dneska, když teda chodí nakupovat do supermarketu, tak patří k tým nejobecnějším Američanům, který známe. Napadá vás ještě něco, kromě toho obezity, takový nějaký duch minulosti? Momentálně mě nenapadá, ale určitě jsou další věci, které jako jsme si dřív pro nás byly výhodné a dneska nejsou. My jsme se tady bavili o všech těch nejmodernějších poznatcích, objevech, o tom, co nám můžou přinést, o tom, co nám můžou třeba taky vzít. Mám občas, přiznávám bez mučení, dojem, jestli se nám ta technologie, nadšení a poznatky nezačínají pohybovat rychlejším tempem, než to domýšlení důsledků, etika vůbec výjimaje. Máte někdy tenhle pocit, že ta technologie nám trošku ustřelila mimo to informace? Máme obrovský nárůst informací. To jako to tempo narůstá, objem informací narůstá přímo raketově a není jednoduchý se v tom vyznat. A jak jsme se bavili na začátku, když jsem říkal, že když o něčem rozhodujeme, že bychom měli rozhodovat ze znalostí věci, tak ono je to pořád složitější, protože těch znalostí, které bychom k tomu měli načerpat, je pořád víc a víc a víc. Bývávaly doby, kdy lidi jako byl Leonardo da Vinci nebo Avicena, Ibn Sina, že jo, a tyhle ty lidi tak obsáhli vlastně několik vědních disciplín nebo obsáhli podstatnou část vědění své doby. To je dneska naprosto nepředstavitelný a dneska ten vědec sleduje vlastně velmi úzkou oblast a je rád, že to tam stíhá vlastně příval těch informací vůbec střebávat, aby mu něco důležitého neuteklo. Takže tohle si myslím, že je důležitý a potom teda ta etika, tam si myslím, že jsme na tom pořád stejně. Jo, s tou etikou, že to je ten Shakespeare prostě, jo, že ten člověk, ta psychika zůstává stejná. Ale je otázka, jestli v přívalu těch informací jsme schopní tu etiku vždycky správně uplatnit. A to si teda úplně jistý nejsem. Rozhovor natáčíme po tom, co se světem prohnal koronavirus. Pro mě bylo docela fascinující sledovat ty informace, velmi často protichůdné, které se kolem toho objevovaly. Ale na obou stranách těch barikád stáli odborníci, vědci. Čili dostali jsme se do situace, kdy najednou odborníci říkali něco, co vzájemně kolidovalo a říkám si, jak se v tom potom měl orientovat člověk, který tomu prostě nerozumí a jenom ho to ovlivňuje. Oni se ani ty věci se v tom nedokážou zorientovat a tohle je podstata vědy, protože vy vlastně nikdy pořádně nevíte, jestli máte pravdu. Vy tu svoji pravdu neustále podrobujete novým a novým zkouškám. Pořád ji testujete. Jo, jako ten vědec vlastně na tu svoji hypotézu, to je krkavčí otec nebo krkavčí matka, který prostě jí dává kapky a pořád jí zkouší, prostě jo, dává jí zahulit a co ona vydrží. A jenom teorie, hypotéza, která vlastně vydrží všechny ty experimenty, všechny ty přívaly nových dat, tak ta vlastně jako je života schopná a ta asi se blíží té realitě.
A věda vlastně postupuje neustále opravováním omylu. Věda není nic jiného než opravování omylu. Takže to, že se ti vědci mýlí, možná veřejnost šokovalo, protože má možná představu, že ty univerzitní profesoři z Cambridge nebo z Harvardu, že to jsou jakýsi bozy, kteří mají křišťálovou kouli a tam tu pravdu prostě vidějí, že jo. Ale to jsou taky, oni mají omezené možnosti toho poznání, oni mají omezené množství dat a z těch teda vlastně jako něco momentálně jako vyčtou, ale v zápětí zjistí, že se mýlili, to znamená, to není, že jenom jedni vědci proti druhým, ale mohl jste si všimnout, že vlastně jeden vědec měnil názor nebo poopravoval svůj názor tak, jak vlastně dostával nový informace, ale takhle věda funguje. To znamená, to nebylo nic, co by jako vědu nějak dehonestovalo, nebo ukázala se ta věda ve vší nahotě, prostě ukázala se in flagranti, jo. A to možná byl pro lidi šok, protože čekali takový ty definitivní pravdy. Prostě koronavirus má takovou a takovou inkubační dobu. Než jsme to zjistili, tak jsme to nevěděli a někdo hádal, že to je dvoudenní a desetidenní a tak dále a tak dále. Dneska do dneška nevíme, jestli lidi, kteří ten koronavirus prodělali, tak jestli jsou vůči němu podruhý imunní, nebo jestli to můžou dostat ještě jednou. Jo. Netušíme to prostě, jako ukazuje se, že asi jo, že některý možná jo, ale který a proč někdo na to reaguje slabě a proč někdo na to reaguje silně a někdo skončí na jednotce intenzivní péče a druhý ani neví, že to má, tak zase jsou na to teorie, které více méně odpovídají tomu, co o tom víme, ale definitivní pravdu vám zase nikdo neřekne. Jo. To znamená, pro tu veřejnost to možná bylo těžký, jo. Těžký to bylo i pro ty politiky, protože dostávali vlastně protichůdné informace. Teď, kdybyste si vsadil, že dobře, tak budu věřit těm lidem z Oxfordu. Jo? Prostě to jsou ty borci, kteří budou mít pravdu. Jenomže, jak jsem říkal, i ty oxfordský jako varírovali, že jo? Měnili nebo i obraceli, protože najednou zjistili, ježišmarja, to je špatně. A to je, jako, to je věda. Ve chvíli, kdy zjistím, že se zmýlím a řeknu, ano, já jsem se seknul, je to špatně a já teda obracím, tak to není prohra pro toho vědce, to je výhra. Prohra by byla, kdyby věděl, že se seknul a trval na tom, aby nestratil ksicht, že jo, aby si jako profesor z Oxfordu, já se nemýlím, jo. Takže správný vědec prostě je, možná to vypadá, že jsme jako korouhvičky, ale není to tak prostě, jo. Ve chvíli, kdy dostanete nový informace a nezareagujete na něj, tak je to z vědeckého hlediska špatně. Tím pádem se dá říct, že se můžeme do budoucna v uvozovkách těšit na podobné situace, že bychom zoufale potřebovali vědět tu pravdu, ale nikdo nám ji nedá a budeme se muset nějak v těch informacích zorientovat a dělat to nejlepší, co umíme. Nebo si počkat, protože ta věda chce čas taky. Některé věci prostě nemůžete, jako jak dlouho vydrží člověku, který prodělal koronavirus, a má dneska ten vysoký titr protilátek, má hodně protilátek v krvi, jak dlouho mu vydržej? Vydržej mu rok? No to budeme vidět za rok. To vám dneska nikdo neřekne. Jo. To znamená, chce to i trpělivost. Ta věda prostě nemá tu křišťálovou kouli a řadu dat musí nazbírat nějakým způsobem. Jo, to je, já jsem třeba, mě docela vadilo, když se říkalo, čínský výsledky prostě nebudeme brát, jo. Ale to byly jediný data, který o některých věcech jsme měli, protože ta Čína to chytla jako první. A oni prostě byli napřed, ne protože by byli chytřejší nebo to, ale prostě měli to jako první, že jo, začalo to tam u nich. Takže oni mohli vidět, že jo, my jsme, u nás to šlo teprve nahoru, ale z Číny jsme věděli, že se to dá zalomit, ta křivka výskytu toho onemocnění a že se dá stlačit dolů. To bylo úžasná věc, to bylo dobře, že jsme to věděli, jo. Takže jako ve chvíli říct, ne, tyhle ty výsledky prostě brát nebudu. Jasně, můžete si tam v duchu někde počítat s tím, že kdo ví, jak oni to tam počítali a jak, co oni s tím dělali, to jo, to opatrný být můžete. Ale říct, že některé data prostě jako ignoruju, protože jsou jakoby ideologicky závadný, jo. Tak tohle vědec těžko může udělat, protože prostě ve chvíli, kdy lepší nebo jiný data nemáte, tak prostě pracujete s těma, který jsou k dispozici. Kromě všech těch
zmíněných povolání v úvodu tohoto rozhovoru taky učíte. Připravujete novou generaci aspirujících vědců. Vzhledem k množství průlomů a rychlosti, s jakou se dějí, tak ani kdybyste se snažil sebe víc, nemůžete ty studenty připravit na všechno, co je v kariéře a v životě čeká. Co se jim snažíte dávat do vínku, aby se dokázali poprat s každou novou situací nečekanou? To je přesně ono, představa, že, ale to mají i ty studenti, oni mají někdy pocit, že vlastně ta škola by je měla připravit na to, že až dostanou ten diplom, tak s tím diplomem půjdou do té fabriky, do té ordinace, nebo jo, a tam už budou všecko umět. A když to teda tam přijdou a zjistí, že to neumějí, tak mají pocit, že ta škola to odflákla, že vlastně my jsme je to nenaučili vlastně všechno. Ale já je nemůžu naučit, oni budou chodit do práce ještě za 40 let. A já nevím, co budou potřebovat v práci za 40 let. To znamená, já je nemůžu učit to, co budou potřebovat v práci. Já je, říkal to krásně Karel Čapek, vzdělání je to, co vám zbyde, když zapomenete všechno, co jste se ve škole naučil. To znamená, ta vysoká škola by vás měla naučit vlastně řešit problémy. Nacházet řešení problémů. Jo. Aby ten člověk se uměl, že ví, že jsou nějaký zdroje informací, umí ty zdroje si najít, umí si ty informace načerpat, umí si je přetřídit, umí si z toho vybrat to, co je důležitý, co je podružný. A na základě tohodle toho vlastně on vyřeší ten svůj problém, s kterým se potkává. A tenhle ten princip, ten mu bude fungovat i za těch 40 let. Ale ty informace, které on bude za 40 let do tohohle toho vzorce dosazovat, tak ty já mu dát nemůžu. Já mu můžu dát tenhle ten vzorec řešení těch problémů. V tom ho můžu trénovat. Jo? Součástí toho tréninku, zvlášť těch biotechnologií, který učím já, je si uvědomit, že ten předmět nestojí na místě, ale zatraceně rychlým tempem chvátá dopředu. To znamená, já to mám rád, když se mi stane, že řeknu studentům, hele, pamatujete si, jak jsme si minule říkali, jo? Tak to už neplatí, vážení. Včera vyšel článek, perfektní, doporučuji všem, najdete ho tam a tam, kdo chce, ať se podívá. A kdo se nechce podívat, tak těm to tady teďka vysvětlím, o co tam jde. Je to úplně jinak. Byli jsme úplně hloupí, mysleli jsme si, že to je takhle, ale ejhle, ono je to takhle z těch a těch důvodů. A nejde mi o tu novou informaci, kterou oni dostanou. Jde mi o to, aby si právě uvědomili to, že staří Řekové říkali, nepřísahej na slova učitelova. To je přesně ono. Prostě my je učíme, říká to krásně profesor Černý na Přírodovědecké fakultě, vždycky říká, půlka toho, co učím, není pravda, protože nevím, která, zkouším všechno. Že? To je přesně ono, prostě my je učíme spoustu blbostí, jo. Ty věci nevědí, my jsme si to před chvilkou říkali u toho koronaviru, že jsou situace, kdy nevíte. Já když začínám učit biotechnologie, tak tam právě uvádím příklad, kdy ta věda stojí na jakýmsi pomezí, a je tam jeden tábor, který říká, je to takhle. Druhý tábor říká, ne, je to úplně obráceně. Jo. Já vždycky říkám tak, a pravdu může mít někdo třetí. Jo. Nemusí mít pravdu ani jedni, ani druzí. Aby si uvědomili, že vlastně to, co my učíme ve škole, není to, co je vytesané do kamene. Tak dobře, kolegové, kteří učí anatomii, tak fakt asi teda ta kráva novou kost na pánvi mít nebude. Jo? Tak tam se to ještě dá. Ale třeba v té molekulární genetice, v genovém inženýrství, v klonování, jo? V těchto těch všech věcech, tak tam to jde takovým fofrem dopředu, že opravdu není možné je naučit jako konkrétní věci. Samozřejmě, že něco je, z něčeho je zkouším, jo, nějaký konkrétní věci do té hlavy nastrkat musí, ale chci, aby si uvědomovali, že to je dočasný, že možná to momentálně platí, ale za 2 roky, za 3, už to může být někde úplně jinde.
To si myslím, že jsou principy, které by se mohly hodit docela dobře nám všem, nejenom studentům vědy. Ale takhle si myslím, že vlastně se učí, že jo. Na základní škole dostanete ty základní informace, můžete se číst, psát, počítat, kde je hlavní město, jak je naše hymna, takovýhle věci. Na střední škole se naučíte ty kuchařky, jak se co dělá. Mm-hmm. Proto když přijde středoškolák, průmyslovák, třeba když přijde, tak on má pocit, co mu tady budou vykládat na té vysoké škole. To já všecko vím, jak se dělá ozubený kolo, že jo, a tohle všechno, jak se soustruží, to já umím. Ale, jak jsme říkali, když to potom nejde, to ozubený kolo, tak ten středoškolák vlastně zná ten návod, tu kuchařku. A když mu ta kuchařka nefunguje, tak může mít velký problém s tím, jak to vlastně vyřešit. A to by měl umět ten vysokoškolák. To bychom měli naučit toho vysokoškoláka. Že když nefunguje kuchařka, tak kde je chyba? Kde ji najdu? Nahledám si informace, přetřídím, jo, jak jsme si říkali. A PhD student, to už by měl být ten, který hledá nový řešení. Řešení, které tady nikdy, nikde nebyly. A on je schopný najít nový řešení pro nějaký konkrétní problém. Jo. A zase, jako to, že ten student u mě v laboratoři přijde na něco, je to fantastická věc. Jako ten pocit, kdy vy jste první na světě, kdo to ví, jo, tak je úžasný. To jako bych každému přál zažít. Jo. Proto to, ty věci většinou dělají. To děláte pro prachy, to děláte pro tenhle ten pocit. Ale vlastně on se naučí novýmu způsobu myšlení, novýmu způsobu hledání řešení problémů. To je to, co ho bude živit. Jo? Ne to, že vymyslel tam, prostě, že tahle buňka dělá v téhle situaci tohle. To je hotový, prostě to už ho neužíví. Mě zaujalo v rozhovoru s vámi pro iDnes, tam jste říkal, že vědci jsou skeptici, a že když o něčem nemáme vědecký důkaz, že to skutečně funguje, třeba telepatie, alternativní léčebné postupy, neznamená to, že to neexistuje. Jak se ale k takovým věcem stavět? Mně se totiž zdá, že spousta podnikavých jedinců, ba přímo občas podvodníků, přesně těchto pootevřených dvířek, že sice to nemůžeme prokázat, ale nemůžeme to ani vyvrátit, využívá. Tak jak se stavět k těm věcem, které nám věda neumí potvrdit, ale zároveň nemůže vyloučit, že můžou existovat? To je věda. Věda umí ukázat, že něco existuje. Jako na to je ta věda zařízená. Jo? Že prostě Jarda Flegr to říká skvěle. Jo, Jarda říká, že 100 neúspěšných výprav na Petřín, který tam nenajdou Hejkala, nejsou důkazem toho, že na Petříně nežije Hejkal. Jo. Ale první expedice, která chytí Hejkala, odebere mu krev, zanalyzuje jeho DNA, otiskne to v časopise Nature, podala jasný důkaz výskytu Hejkalu na Petříně. Jo. Tak takhle funguje věda. Věda není zařízená na důkazy neexistence čehokoliv. To znamená, jako když po vás chce někdo, a to je i ty GMO, oni řeknou, dokažte nám, že tam neexistuje riziko. My to neumíme. Dokázat neexistenci, proto věda nemůže vyvrátit náboženství víru v Boha, protože prostě dokázat, že Bůh neexistuje, věda na to není zařízena. To znamená, tenhle ten prostor tady vždycky zůstane. Teď jde o to, kdo ho vyplní. Jestli ho vyplní víra tím, že řekne ano, jsem tady už věda vlastně nesahá a tady už je Bůh, tady je víra, ať je to Allah, Šiva nebo křesťanský, to je jedno prostě, jo. A nebo jestli se tam do toho namáčknou ty šarlatáni a začnou vám říkat, že prostě vám vyléčejí rakovinu slinivky, protože vám odeberou negativní energii z těla. Ta věda může chtít po nich důkaz. Jo, může říct ano, dokažte mi. Jo. Ale věda nemůže říct, my dokážeme, že neexistuje. Jako, jo, že to není možný. Teoreticky to možný je prostě, že někdo má ten dar, to nemůžeme vyloučit. Jako dějou se věci, které jsou nepředstavitelné. Třeba ženská si v Číně stěžovala na to, že se jí trošku motá hlava, občas je špatně od žaludku. Zjistila se, že nemá mozeček. Část mozku, kde je víc neuronů než mozkový kůře, tak ho prostě neměla. Podle všech zákonitostí neurologie by ten člověk neměl být schopný vůbec fungovat.
ale ona fungovala jenom s drobnýma problémama. Jeden chlapík ve Francii, který měl jako dítě hydrocefalii, tak mu se mu vlastně hromadil mozkomíšní mok v mozkových komorách, že jo, a oni mu to jako dítě mu tam dali kanilu, která to odvádí, že jo, ale pak mu ji vyndali. A jemu se tam ten mozkomíšní mok měsnal pod takovým tlakem, že vlastně mu to zatlačilo mozkovou tkáň do takové tenké vrstvy. On měl obrovský dutiny mozkové komory a jenom malé množství, on měl snad čtvrtinu mozkové tkáně ve srovnání s normálním člověkem. Ale tenhle ten člověk pracoval na nějakým v centrálním úřadě jako státní úředník. Byl normálně ženatý, měl dvě děti a žil normálním životem. Protože to jsou věci, které, když se nad tím, jako když se pojádáte na normální mozek a někdo vám ukáže tuhle tu díru tam, že v té hlavě, tak si říkáte, ten je mrtvý. Není mrtvý a funguje s tím. Jak je to možný, nevíme, ale prostě funguje. Jo. Seznamte se. Jo, takže prostě to jsou věci, které nás školejí v tom, že prostě říct, že něco není možný. Jako na to jsme velmi opatrný, jo. Jako já jsem si se spálil, že jeden týden vykládáte studentům, že to není možný a druhý den si to přečtete v nějakým vědeckým žurnálu, jo. Takže já už neříkám, že něco není možný. Ta věda zatím to neumí nebo nedokázala, jo. Pane profesore, je vidět, že jste opravdu milovníkem úžasných příběhů. Který příběh vás fascinuje asi nejvíc? Podělte se. Já nevím, těch příběhů je prostě obrovský množství a já třeba teďka jsem strávil asi, já nevím, pár let tím, že jsem dával dohromady materiály o smyslech, jo, zrak, sluch, čich, hmat, chuť, že jo, těch pět základních, ale máme třeba takzvaný, česky se tomu říká polohocit, odborně to je propriocepce, že jo, a to je to, že když se v noci potně probudíte, tak víte, jestli máte rozpaženo, nebo jestli spíte s rukama při těle, jestli spíte na boku, nebo jestli spíte na zádech. Prostě víte, jak máte umístěné tělo, jo, protože máte teda v kloubech a ve šlachách máte prostě na to speciální tělíska, který to registrují. A tohle to, a zároveň mě zajímalo hrozně moc, protože my na ten svět koukáme těmi našimi smysly. Jo, my většinu věcí bereme zrakem, že jo, a tohleto. A mě zajímalo, jak to vidí živočichové, nejrůznější, jo. A zjistil jsem fantastické věci, jako jo. Tak třeba takový olihně, jako to jsou hlavonožci, že jo, tak jeden druh olihní, tak ten to má tak, že když chce jako vyznat samici lásku, teď doufám, že to nepopletu, že to neprohodím, tak se zbarví červeně ten samec. Když ale potká soka, tak se zbarví bíle. A když se dostane mezi samici, která se mu líbí, a soka, tak by se líbil slávistům, protože je napůl červený a napůl bílý. A to není to nejfantastičtější. Nejfantastičtější je, že ty sepie nebo tyhle ty olihně jsou barvoslepí. A jak je teda možný, že na sebe hrajou tuhle tu barevnou hru, když vlastně to jejich oko není schopný vnímat barvy. A oni ty barvy vnímají, ale úplně jiným způsobem. Oni mají zornici, v které se to světlo láme. A podle toho, jak se jim lámou ty jednotlivé barvy, tak ty se lámou různě. Tomu se říká chromatická vada. Fotografové to znají. A oni vlastně vnímají ty barvy na úplně jiným principu než my, ale jsou schopni je zaznamenat. My máme tři barvy, že jo, ve voku. Jsou motýly, kterých mají 16. Jo. Jsou korýši, kterých mají 12 a přitom nepoznají modrou od zelený. Mají to pro něco úplně jiného, jako jo. Takže mě fascinuje třeba i smysly, které my asi nemáme, nebo možná máme, teď se, magnetorecepce, jo, vnitřní kompas. V tom má česká věda obrovský přínos světové vědě, protože tady je skupina lidí, z kterých si všichni dělali úžasnou srandu. Protože to byli kluci, kteří si všimli na Google Earth, na těch snímcích satelitních, že když jsou krávy na pastvě, tak jsou postavený severojižním směrem. Ne vždycky, ne úplně, ale prostě převládá to.
Takže publikovali to, takzvaný magnetický kraj, všichni se drželi za hlavu a říkali, jako, vy jste spadli z jahody na znak, ne, prostě to jako je blbost, proč by to ty krávy dělali, že jo, jako. Ale oni zjišťovali, že i ostatní jiný zvířata prostě jako se drží ten, šli o Vánocích se podívat na kapry do těch kádí, zjistili, že když tam neteče ta voda, nepřitýká, tak ty kapři se tak uspořádají a jsou severojižním směrem. Psi, když ho vedete psa vymočit, tak si, nebo vykálet, že jo, když ho nemáte na vodítku a není ve známém prostředí, je prostě někde, kde to, tak se staví severojižním směrem. Tam bylo zajímavé, že některé dny ty psy se stavěly prostě různě. A teď to vůbec nehrálo. Některé dny byly kompasový, některé dny nebyly. Takže oni si to dali ty kluci do Google a zjistili, že ty dny, kdy ty psy ten kompas nectějí, tak je magnetická bouře. Že je narušený magnetický pole Země. Zase, když jsem se o tom bavil s fyzikama, když jsem jim to říkal, tak mi říkali, vy jste se zbláznili. Jako, víte, jak málo se ovlivní magnetická bouře, magnetický pole Země? To je nepatrný výkyv. Jako, to ten pes nemůže. A dokonce to bylo tak, že tyhle ty kluci za to dostali cenu Ignáce Nobela. Mm-hmm. To je cena, která se dává vlastně, dřív se dávala za výzkum, který by neměl být opakován. Dneska se dává za výsledky, který vás nejdřív rozesmějí a pak donutí k zamyšlení. Což je něco úplně jiného teda, jo, mezi námi. A tenkrát teda ty kluci to dostali a já jsem se dostal k tomu, že jsem vlastně k tomu měl napsat komentář a jak to ve sdělovacích prostředcích bývá. Tak když tam byl někdo, kdo je jako pochválil ty kluky, tak tam ještě byli jiní kluci, kteří jako napsali, že to je naprostý nesmysl a blbost a že já jsem teda trumbelín, když tomu věřím. Jo. A bylo to tím, že ty lidi vlastně byli elektrotechnici a představovali se ten zvířecí kompas jako tu magnetickou střelku. A říkali, ten pes, když jako bude mít tělo jako magnetickou střelku, tak na to magnetický pole, nedej bože, na tu magnetickou bouři, nedokáže zareagovat. To prostě je tak slabá síla, že on to nemůže vnímat. To je blbost. Jo. Ale ten kompas u těch zvířat funguje na úplně jiným principu. Tam jsou, v sítnici jsou molekuly, kterým se říká kryptochromy. A ten kryptochrom vlastně má dva volné elektrony. Ty elektrony, já tomu moc nerozumím, to už je kvantová fyzika, tak mají něco, čemu se říká spin. A ten spin může být buď na jednu stranu, nebo na druhou. Takže ty dva elektrony se můžou buď spinovat současně, souhlasně, anebo protichůdně. A jestli teda mají ten spin obrácený nebo souhlasný, tak to se promítá do reakcí, které probíhají na tom kryptochromu. To znamená, ten kryptochrom reaguje trošku jináč, když se mu ty spiny na těch elektronech točí souhlasně anebo obráceně. A tohle to je ovlivnitelný, tohle to je vnímavý k velmi slabým výkyvům magnetického pole. To znamená, oni mají kvantový kompas, ty zvířata. Oni nemají ten klasický s tou železnou střelkou tam magnetickou, ale mají něco úplně jiného. A tenhle ten kompas dokonce ruší radiový vysílání na té frekvenční modulaci. Jo, některé frekvence tohle to ruší. A ukázalo se, že třeba ptáci červenky, který mají letět na podzim do jižních krajů, tak se orientují podle hvězd a podle slunce a nevím čeho, podle všeho. Ale když jim všechny tyhle ty hvězdní ukazatele skováte, tak stejně vědí, kterým směrem mají letět, protože mají ten vnitřní kvantový kompas. Tohle to dělali Němci a ty červenky měli někde za městem, prostě na samotě u lesa. A tam to fungovalo. Přestěhovali je do Mnichova a byl z toho průšvih, protože červenky netrefily. Kompas nefungoval. A to bylo tím, že v tom městě je vysílání těch radiových stanic, kterým to pohodě zrušili. Takže teprve, když jim odstínili ten šum toho radiového vysílání, tak ty červenky už zase podle toho kompasu, podle těch síločar věděli, kam mají letět. Jo. Takže tohle to jsou věci, které mně přijdou naprosto úžasný. Jo. A zase, je to vidět. Zase je to vlastně věc, která se velmi rychle vyvíjí. Tam jsou nové věci, takže já jsem teďka z toho napsal knížku, ale už teďka
tady teďka do sazby, měla by být někdy po prázdninách, ale už teďka vím o věce, který se tam nevešly, jako jo. A je mi to strašně líto, protože jak ta věda prostě jde strašně rychle dopředu, tak to tam prostě nebude, no tak snad někde při nějaký jiný příležitosti to přidám, to udám, jo. Takže, ale těch příběhů je opravdu strašně moc. Já musím říct, že když vás takhle poslouchám, tak úplně nechápu, jak může spousta lidí žít v domnění, že věda je nuda. Věda je obrovský dobrodružství. Jako to. Fakt je, že z metru už to tak nevypadá. Jako z metru může věda vypadat jako úžas a ani všichni vědci si to nemyslejí. Já jsem si vzpomněl na profesora Vratislava Schreibera, kterýho jsem měl strašně rád. To byl vynikající endokrinolog, kterýmu vo fous utekla Nobelova cena za objev jednoho hormonu. A my jsme se potkávali při popularizaci vědy s panem profesorem. A já jsem jednou na nějaký besedě řekl, že věda je dobrodružství. Ten mi dal, především. Já říkal, on měl takový krákoravější hlas, pan profesor, typicky. A on vždycky říkal, věda je velmi vážné zaměstnání, to je seriózní práce, prostě, jo, a prdnul mě, ale já si to myslím pořád. Pro mě ta věda je dobrodružství a je to přesně to, o čem jsem se bavili tady před chvilkou, když jsem říkal, že vy jste ten první, kdo to ví. Jako to je to dobrodružství. Když si představíte, já nevím, tak jižní pól, jo, tak tam už byl Amundsen. Všichni ostatní jsou druhý, nebo já nevím kolika. Na severním pólu, jestli tam ten Píry byl, tak to určitě tam bylo spousta lidí po něm. Jo. Na Everestu byl Hilary Stenzinger. Že? To znamená, tyhle ty místa, kam jako nemůžete šlápnout, jako, nebo jste, budete první, kdo tam šlápnul, tak ty jsou vybraní. Jo. Ale přitom zůstávají. Na to je zase krásný příběh. Kluk říkal dědečkovi, že by chtěl dát nohu někam, kde ještě lidská noha nešláple. A děda štípal dříví a takhle rozsek to, ten špalek a takhle dal ty půlky nahoru tou čerstvě rozseknutou stranou a toho kluka tam postavil. A říkal, tak teď stojíš tam, kde ještě nikdo nestál. A věda je přesně, to jsou ty rozseknuté špalky. Vy máte jako jeden z mála lidí, jo, vy nemusíte cestovat tamhle do Tramtárie a šlápnete si někam, kde nikdo nestál. Jo, a to je to obrovský kouzlo, že jako ten okamžik, kdy vy o těch buňkách třeba v tom našem, tý naší branži něco zjistíte, co před váma nikdo nezjistil, jo, tak je pocit, který se fakt nedá asi přenést, to se musí zažít. Jo. A pro mě tohle to je to dobrodružství a to je ten důvod, proč já tohle to dělám. A musím říct, že když pak vlastně, že jo, tak tou laborku vám projde spousta lidí. S některýma si rozumíte víc, s některýma si rozumíte míň a s některýma si rozumíte hodně dobře. Tak nakonec zjistíte, že s těma, kterýma si já rozumím nejvíc, to jsou ty, pro který je to taky takovýhle dobrodružství. Ty to mají stejně naštelovaný jako já. To znamená, jsme stejný magoři. Jo, workoholici prostě. Takže tohle to je opravdu věda, je dobrodružství a jako ty příběhy, které ty vědci dokážou tímhletím způsobem odhalit, jo, tak jsou úžasný a já teda vždycky ještě mám nejradši příběhy, kdy jako lidský zdravý selský rozum velí, že to je takhle. A pak se ukáže, že v té přírodě je to úplně jináč a je to mnohem lepší a zajímavější story, než jsme si my vymysleli. To skvěle nahrálo na otázku od Martiny. Je pravda, že se dnes věda stala už natolik specializovanou, že běžný člověk nemá naprosto šanci do ní proniknout, že se běžnému člověku neprodyšně uzavřela? Musí být člověk raketový vědec, aby si ty příběhy, které máte tak rád, mohl užít s vámi? Nemusí být raketový inženýr a já si myslím, že tohle je úloha popularizátorů vědy. Úplně jasně, protože ty příběhy jsou vlastně zakletý ve vědeckých článcích. A řekněme si, že přečíst vědecký článek opravdu pro laika je hodně těžký, protože ten vědecký článek používá vědecký jazyk. A ten vědecký jazyk se od toho normálního komunikačního jazyka tak liší. Používá tak speciální výrazy a formy, že je to nesrozumitelný. A popularizátor by vlastně měl přeložit tu řeč té vědy z toho vědeckého článku do té řeči, kterou se bavíme spolu a rozumíme si.
A v té chvíli vlastně takhle přeložený článek by ten laik měl si užít velmi podobně jako ten vědec, který to čte v tom vědeckém žurnálu. To je ideální forma popularizace. Jo, takže tohle to já si myslím, že je úlohou vědců, aby kromě toho, že si to užijou oni v tom vědeckém jazyce, v tom vědeckém žurnálu, tak pokud jim to zbývá čas, chuť a energie, takže by ještě měli být ti překladatelé, kteří to zprostředkovávají těm druhým. Nejenom proto, že jsou to úžasný, zajímavý příběhy, ale tam jde i o to, aby ta veřejnost věděla, co ti vědci dělají, proč to dělají, co to může přinést, případně jaká rizika to sebou nese. Aby vlastně byli do toho zatažení a aby dostávali ty informace, aby až se jednou bude rozhodovat o té vědě, tak oni nebudou rozhodovat jenom vědci. Já jsem říkal, až jednou to pochopíme, až to jednou si ochočíme ty molekulární nůžky, tak si sedneme jako společnost a budeme se dohadovat, jestli smíme všechno, co umíme. A v té chvíli bude hrozně důležitý, jestli ti, co budou sedět u toho stolu pomyslného s těma vědcema, budou vědět, o co jde, nebo budou mít jenom ty emoce. Pak bude ten dohovor vypadat úplně jinak. A pro ty vědce je důležitý, aby až se bude rozhodovat o uplatnění vědeckých poznatků, tak aby mluvili s veřejností, která o tom ví, která je do toho zasvěcená, nezná ten vědecký jazyk, nebude se vyjadřovat tím vědeckým jazykem, ale bude vědět, o co běží. Jo. Řada vědců odmítá prostě překládat a říká, že buď to teda budeme dávat v té vědecké řeči a oni ať si to teda, kdo to nepobere, tak je nám líto. Ale to je špatně, podle mě. Jo. Protože já vím, že spousta vědců to nemá ráda, ale ti lidi si to platí ve svých daních zůstat. Pokud to není soukromý výzkum z nějakého soukromí nadace nebo něčeho takového, tak většinou je to z rozpočtu státního nebo z nějakých grantových agentů, které zase jsou dotovaný. A oni si to platí. Takže oni mají právo na to, dneska dokonce je hnutí open access, aby i vědecké články byly dostupné všem. Jo? Aby teda se vám nestalo, že máte rakovinu, chcete si o ní přečíst nejnovější studii a musíte si to zaplatit. Vy jste si ji zaplatili jednou ve svých daních, za ty vaše daně to ty vědci vyzkoumali a vy to teďka budete platit po druhý, abyste si to přečetli, k čemu došli. Že? Takže se říká, ne, zaplatili jste si to jednou v daních a po druhý ten výsledek byste měli dostat gratis. Takže to je jedna stránka, ale jasně, ať mají teda ten primární zdroj dostupný. Ale řada věcí prostě nemusíte studovat z těch primárních zdrojů a tam by ti popularizátoři mohli sehrát svou roli. Milanovi přijde, že vědci zkoumají hromadu naprostých nesmyslů, typu námluvní chování podmořských plžů, které nám jako lidstvu v životě k ničemu nebudou. Kdyby se ty peníze radši daly na výzkum rakoviny? Dá se skutečně předem poznat, z jakého vědeckého výzkumu se vyklube nějaký průlomový objev? Nedá. Možná zrovna námluvy těch plžů, že si tam ti plži vyměňují nějakou látku, která je důležitá a může posloužit jako lék. Takže i ty námluvy podmořských plžů můžou se ukázat jako důležitý. U nás, když já jsem přišel k nám na ústav, tak tam byl nějaký Petr Kfulka, on je tam do dneška teda. Jo. A ten uměl spojovat dvě různé buňky do jedné. A dělal s tím takový, hrál si s tím v podstatě. Jo. A vypadalo to, že to není vůbec, ale vůbec k ničemu. Jo. A když udělal jen Wilmutský sem Kemblem první klonovanou ovci, tak to udělali technikou spojování buně, kterou ten Pepík Fulku měl v malíku. A mohl okamžitě začít experimenty, které pokračovaly, vlastně navazovaly na ty autority ovce doly. Jo. To znamená, nevíte nikdy. Znamená, a je dobrý vidět toho, co nejvíc o tom světě kolem nás. Jako výzkum vesmíru, co se děje tamhle někde, já nevím, 15 milionů let světelných od nás, to je 15 milionů let stará informace. Jako to není žádná aktuální novinka, jo. Ale asi bychom to vidět mohli. No měli, když můžeme. Co se průlomových objevů týče, souhlasíte s tvrzením, že ty nejdůležitější jsou velmi často zakoncentrovány do třech kritických míst, ve kterých své objevitele napadají, to jest, jak se říká anglicky, bed, bathroom, bus,
postel, koupelna a autobus? Já si myslím, že tohle to tady hraje roli, protože ten člověk vlastně tím žije, tím problémem. Jako ve chvíli, kdy jako vědec něco řešíte, tak toho máte plnou kysnu prostě. A nejste kolikrát schopný najít věci, které jako jsou... Vy to tam máte, to řešení, jo? Ale nejste schopný ho vyloupnout z toho. A pak potřebujete od toho dostat ten odstup. Dostat ten mozek do nějakého jiného stavu, než to, že to tam furt přežvikuje a ruminuje, že jo, pořád do kolečka. A to je to, že si vlezete do té vany, že usnete a něco se vám zdá, že jo, a tak dále, a tak dále. Mendelejev vymyslel, teda tomu se zdála periodická tabulka prvků, stejně tak se zdál ke kulemu vzorec benzenu a tak dále, a tak dále. To, oni to věděli, to řešení tam měli, ale potřebovali vlastně ten mozek dostat do toho, aby se uvolnili vlastně. Takže souhlas. Tak to je dobrý námět na domácí přemýšlení. Pane profesore, byla to s vámi úžasná výprava za fascinujícími možnostmi moderní vědy. Já myslím, že bychom se měli zase potkat za nějaký čas, abychom si řekli, co je nového za těch pár měsíců. Dneska nám zbývá už jenom poslední otázka, bohužel naše tradiční. Kdybyste měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohl napsat jenom jednu jedinou větu. Jaká věta by to byla? Přemýšlejte. Moc pěkné, pane profesore, díky moc, že jste přišel. Není zač, rád jsem přišel.